Paráda. Ale začneme. Takže dobrý den, přátelé, vítejte u našeho live streamu. Já jsem Radim Daniel Pánek, vývojář testingu a performance tester. A vítám tady i mého soukmenovce Tomáše Přibyla. Čau. Ahoj. A ještě tady máme nějakýho hosta, Pecap. Nevíš, kdo to je? Nevím. Mlčí, zamutovaný, vyplá kamera, jenom poslouchá. Dobře, to je dobře. A dalších 12 hostů nebudeme zmiňovat. A dneska budeme pokračovat našem seriálu, vyzkoušíme a uvidíme, ale jak jsem psal, tak nic zkoušet nebudeme, budeme si ho povídat o Gitu, se kterým jakoby poměrně dost lidí jakoby umí. Takže si projedeme víceméně to, jakým způsobem Git používat. Vzhledem k tomu, vlastně, jakoby, co jsem viděl takhle po těch firmách, tak mám vyselektováno to nejčastější, vlastně, jako, co se v rámci testingu řeší. Takže na to se budeme jako hodně orientovat. Tomáši, jak ty jsi pracoval s Gitem? Jak máš Git v malíčku? No, tak jako pracuji s ním teďka taky. Dřív jsem s ním pracoval, ale tak v podstatě asi jako každý tester, tak postupem času se setká s nějakým verzovacím systémem, že? Třeba u nás v podstatě tím, že jsme zlatým partnerem Microsoftu, tak v podstatě máme Visual Studio neboli DevOps a tam je v podstatě možnost se vytvořit jako kdyby ten svůj projekt buď v SVNku nebo i v Gitu. Takže zkušenosti tam nějaký budou. Takže hodně SVNkový jsi byl? No, to určitě taky. To se nestyď, jo? Já se nestydím. Taky jsem dřív pracoval v SVNku, ale to už hodně dlouho. Hele, z těch, co tady ještě jsou, má z vás někdo zkušenosti s Gitem? Maky, jo. Muted. Ale asi zruším otázky na obecenstvo. OK, jdem na to. Takže, já se tady otevřu prezenčku. A udělali bychom to takým způsobem, že já tady mám nějaké svoje prastaré slidy, které jsou samozřejmě ještě ale platné. A pak bychom se podívali na nějaký demo, na nějaký use case. Nějaký use casey, jak to používat a jak Git používám já třeba. Takže já potřebuju sdílet obrazovku. Share. Jasně. Share. Mi to nabídlo, že můžu sdílet i Brejtaka. Tak určitě. Což úplně jako nechci, já nechám potom, ať zničí apofisovou loď. Tak, ale vrátíme se zpátky k tomu Gitu. Ale když to teďka... Vidíme. A když dám schválně jako play, vidíš to tak nějak taky celý? Tomáši? Ano. Viděl jsi to, když to bylo přes full screen? Viděl? Už jsi neřekl. Mi tady napsal, že moje internet connection is unstable, tak jsem čekal, jestli vůbec se něco děje. Jo. OK. Hele, tak jdem na to. Máme málo času, musíme to stihnout do hodinky. A já bych rád zároveň, aby tenhle díl live streamu se stal výukovým dílem pro ostatní testery, protože vždycky, když jdu někam mentorovat, tak vždycky jako začínáme školením Gitu. Protože Git je poměrně dost důležitou kostrou v test automatizaci. Používá se naprosto ve všem, co si můžeme v test automatizaci jen představit a používá ho prostě naprosto každý. Git. Proč vůbec jakoby se tím Gitem zabývat, Tomáši? No, tak samozřejmě, že když už se teda ohlídnu k té automatizaci, tak vše vyvíjí se prostě nový framework, nový test case, jsou tam updaty, že jo, potřebujeme to verzovat třeba k nějaký určitý verzi aplikace, že? Takže potřebujeme třeba ty testy v dané verzi, prostě k dané verzi aplikace, takže třeba například z toho důvodu i verzovat. Yes. Když více lidí, že může komitovat prostě s pomocí verze, můžeš si prostě ty verze stahovat zpětně a tak dále. Jo.
V základu chceme začít používat Git, protože jako vy fakt ne všichni prostě jako ho úplně jakoby používají. A chceme začít používat Git z toho důvodu, aby jsme mohli svoji práci nějakým způsobem ukládat, záložkovat, dávat k tomu nějaké označení, že jsme třeba minulý týden na té své práci dělali tohle. To úplně jakoby v základu. Pak chceme tu svoji práci nějak kultivovaně někam zálohovat. To je další věc. A třetí věc, chceme začít spolupracovat s kolegy, to znamená jako s testery. A pátá věc je čtvrtá nebo pátá? To je jedno. Já říkal čtvrtá, teďka by měla být. No, tak další věc je, že Git se používá hodně a hojně v rámci test automatizace, pokud pracujeme s infrastrukturními prvky vlastně test stacku. To znamená Docker, Kubernetes, OpenShift, Jenkinsový pipeliny, Bashový, cokoliv, klikátka různý, prakticky všechno. Jakýkoliv příkaz, který potřebujeme, jakoukoliv sadu příkazů, jakákoliv sada příkazů, tak se uloží do Gitu a pak v různých nástrojích se s tím Gitem pracuje. Takže Git je opravdu protkaný celou tu test automatizací. Souhlas? Ano. Tak, co vůbec jako znamená to verzování? Jo, počkej. Hele, když dám full screen, vidíš to teda? Jo, vidím. Když dávám jenom na full screenu ty animace, víš? Jasně, vidíme normálně. To znamená verzování. A verzování vlastně znamená to, že nám, že nám fotí aktuální stav nějakého souboru, třeba testů, protože testy máme vlastně v souborech, anebo kompletně celého projektu, to znamená jakoby celého frameworku, pokud nějaký vyvíjíme. Zároveň nám ten Git zaznamenává, nebo ukládáme si do něj i konfigurace té infrastruktury, což už dneska jakoby v té test automatizaci je naprosto běžný. Rozhodně není pravda, že to je prostě jakoby doménou nějakých jenom vývojářů v testingu nebo architektů a podobně, ale dost často prostě si to nechává už přímo na těch test automation, cokoliv, aby si vlastně jakoby tu infrastrukturu obsluhovali sami. Takže do Gitu dáváme prostě jakoby cokoliv, co chceme nějakým způsobem sledovat v čase, chceme do toho něco přidávat, třeba upravovat test case, anebo se k tomu zase chceme něco, zase se k tomu chceme třeba vracet. Takže vidíme, že máme nějaký soubor, který má na řádku A, pak jsme v dalším vyfoceném stavu přidali řádek B do toho samého souboru, další vyfocení vlastně přidalo řádek C a další vyfocení vlastně ubralo řádek, bádek, bádek a tak dál. Beautiful microphone has been changed. Jsem slyšet? Seš, ale trochu se to seklo, ale už je to dobrý. Protože mi se připnul mikrofon. Mělo, to snad to bude dobrý. Já se to ještě zkusím. Ten mikrák nějak poladit. Co chtěl? Tak teď je to horší než předtím. Strašně moc? No, jakože jsi slyšet hodně z dálky. A teď? Dobrý. Takže já se půjdu těma animačkama v keynote. Takže zaznamenávání změn znamená vlastně vytváření jednotlivých revizí toho daného souboru nebo více souborů a nebo různě nějaký konfigurace. Historicky, kdy se vlastně jak se začínal Git vyvíjet, co se vlastně dřív používalo, tak ještě když jsem pracoval na Windowsech, tak se používal Total Commander, že byl vlastně jedna záložka, druhá záložka. Levá záložka je byl aktuální projekt a pravá záložka někde na nějakém disku uložený projekt a porovnávalo se vlastně, co se změnilo ručně a samozřejmě se v tom nasekaly chyby, že jo, protože jakoby člověk nevidí, či má nějaké odsazení, nevidí prostě jakoby různý detaily a tohle se prostě jako Gitu neunikne. Takže to, a v Total Commanderu se to dělalo ručně a dělalo se to prostě jako manuálně a nasekalo se tam spousta chyb. A hlavně to bylo prostě záležitostí jenom jednoho uživatele. Nenejbože, když těch testerů bylo víc, takže každý měl trošičku úplně jinou verzi u sebe, což bylo peklo. Pak byly nějaký lokální systémy správní verzí. Ještě si pamatuju RCS a to už ani nevím, vlastně pod čím jsme to používali. Ani už si o tom moc historicky já moc nepamatuju.
pak byly vlastně centralizované systémy správy verzí, což bylo právě to SVN-ko. Problém u toho SVN-ka byl hlavně jakoby v tom, že pokud vlastně padl ten server s tím SVN-kem, tak si vlastně nikdo nestáhl žádnou aktualizaci. Dlouhá léta už jsem s tím nepracoval, ale nedávno jsem potkal kamaráda, který říkal, že tam do toho přidali nějaké menší vlastnosti jakoby z Gitu. Takže by to mohlo být lepší. A pak jsou distribuované systémy správy verzí a to je přesně jakoby Git. U těchto systémů patří Git. Ještě bych zmínil Mercurial. Tomáši, slyšel jsi? Pracoval jsi někdy s Mercurialem? Ne. Někdo právě jakoby dost pracuje třeba, jako nejvíc je používaný samozřejmě Git. A pak je i poměrně dost velký tábor a lidi používají Mercurial. Co je teda ten Git? Git v základu vlastně jakoby naklonuje, když chceme získat nějaký ten projekt, začít na něčem pracovat, tak si naklonujeme repozitář. Tím pádem dostaneme na počítač všechno historicky, co bylo vlastně v tom repozitáři uděláno. Prostě třeba i za poslední 5 let od všech prostě přispěvovatelů, od všech testerů. Prostě si to naklonujeme k sobě. Nesvazuje nám to ruce s Gitem, může, protože je to vyvinutý vlastně jakoby hlavně je to v základu Linuxový nástroj, to znamená textový soubory, tak můžeme s ním dělat různý věci, můžeme si ho různě třeba i doprogramovat a vůbec nám prostě nesvazuje ruce s tím, že chceme něco přihodit na jinou větev nebo upravit nějakou historii v tom Gitu. Můžeme v tom dělat úplně všechno, co chceme. V rámci Gitu se přidávají pouze data, jo, nemažou se. A když my do toho vlastně Gitu dáme nějaký soubor, zaverzujeme, pak ten soubor smažeme, a chceme vlastně zapsat tu revizi smazeného souboru, tak ve skutečnosti je to jen uložená informace v tom Gitu, že ten soubor už nemá existovat, ale v té historii furt je. Kdybychom se vrátili zpátky po těch revizích, kde jsme ten soubor přidávali, který jsme následně smazali, tak se nám ten soubor zase objeví. A pokud chceme vlastně jakoby ten soubor fakt definitivně z toho Gitu smazat, tak na to existují i techniky, že to můžeme prostě vyprunovat z toho Gitu a fakt se definitivně smazat. A občas se stane, že tester prostě jako do toho Gitu dá něco obřího, co tam nepatří, třeba nějaká binárka, protože potřebuje dát něco do Docker image, tak to dá do toho Gitu a najednou prostě ten Git místo prostě pár mega, může mít třeba i 700 nebo 2 giga a pak když to k sobě člověk stahuje nebo klonuje a nebo stahuje se změny, tak se stahují zbytečně obří soubory, které třeba v tom Gitu ani by být nemuseli nebo či neměli. Nicméně, takže jakoby, když někdo tam přidá velký soubor v jedné revizi a v další revizi ho to smaže, tak to vůbec prostě jako neznamená, že v tom Gitu ten soubor už není. Jo, jenom se prostě aktualizuje to, to co vyvidí v té své složce, v té své práci. Interaktivní správa změn. Jak už jsem nastínil, v tom Gitu můžeme veškerou historii interaktivně spravovat. Máme několik revizí zpětně, třeba můžeme i rozbít pátou revizi zpětně, upravit a znovu ji zaverzovat, nebo jen její část. Nebo když máme třeba spoustu změn, které jsme si udělali a chceme vytvořit revizi, tak si z toho můžeme jenom vyzobat to, z čeho chceme udělat vlastně revizi a třeba zbytek můžeme i vyhodit. Rychlost, Git je extrémně rychlej. Offline správa repozitáře. Častokrát pracuji offline, třeba někde venku nebo v kavárně, a veškerý nástroje, který, nebo veškerý příkazy a práce s Gitem probíhá offlineově. To znamená, že já nejsem vůbec vázaný na tom, jestli jsem na internetu nebo nejsem. A veškerou zprávu si dělám offline u sebe, protože ten Git mám k sobě naklonovaný. Jediný, kde já potřebuji prostě se připojit k internetu, je, že si chci třeba stáhnout ty změny nový od nějakého kolegy, anebo naopak to zase zálohovat na ten server. Git má různé nástroje pro zobrazování historie. Samozřejmě nejlíp na tom jsou uživatelé Linuxu a Unixu, to znamená Macu, ale pro Windowsáky taky existuje podpora, já ji mám připravenou, abych prostě jako ty lidi neochudil. Takže historii můžeme procházet. Máme techniky pro záchranu dat. I když něco jakoby smažeme z Gitu, tak Git má nějakou svoji jednoduše včetnou databázi, kde můžeme po určitou dobu ještě ty data vidět a ještě je můžeme zpátky zachránit, pokud je někdo smaže, což se nám stává hodně v začátcích vlastně jakoby u testerů, že si třeba omylem něco smažou nebo přepíšou. A tak, silná podpora nelineárního vývoje, víc vlastně lidí může jít paralelně v rámci jednoho repozitáře a vyvíjet to různý vlastně jakoby testy nebo dokonce
paralelně pracovat na jednom testu, to se nám děje třeba dost často, protože nějaký test má třeba, pokud by to byl funkcionální end-to-end test, tak má nějaký společný page object, který používá víc test caseů, to znamená, pracují na společné části nějaký části toho testu. Takže Git má vlastně jakoby nástroje na to, jak pak ty společné části, společnou práci více lidí, nejen jednoho, jak to pak slučovat dohromady. A jak jsem říkal, tak ten Git je protkaný test automatizací, takže se s ním setkáte na každém rohu a je to prostě jako součást toho workflow. Ale Tome, já bych byl rád, kdybychom měli nějaké doplňující otázky, cokoliv, co tě napadne. No, jako za mě by určitě třeba zajímalo, když říkáš tu silnou podporu toho nelineárního vývoje, tak jakoby, jestli prostě na tohle třeba bude ta ukázka. Protože v podstatě já jsem nebyl připravený teďka, se přiznám. Ale prostě je to challenge. Jo, tak si ukážeme nějakou ukázku silný podpory nelineárního vývoje. K čemu Git používat? V základu já, když něco vyvím, ať je to nějaký POCčko, tak používám Git. Dostaneme se k tomu ještě později, protože veškerou svoji práci třeba dělám nějaký výzkum a dělám to třeba 2 roky a já se díky Gitu můžu zase se podívat do historie, co jsem tam vlastně jako dělal protože si ty revize dobře popisuju, z mýho pohledu dobře, tak se dozvím zpětně, jaký jsem tu měl důvod, že jsem něco vlastně takhle udělal. A k tomu jsem chtěl ještě něco dodat, už mě nic nenapadlo, už jsem to zapomněl pro samostatnou práci. No a pak samozřejmě vlastně jako pro tu spolupráci s ostatními kolegy. Nesmíme zapomínat na to, že ten Git vlastně je, když to pak vlastně odesíláme na server, zálohujeme si to, tak je to vlastně jakoby odesíláme to na nějakou cloudovou službu. Takže tu svoji práci máme vždycky zálohovanou. A už vím, co jsem chtěl říct. Málo lidí si to uvědomuje, proto prostě jakoby Git používá dost lajdásky, ale Git je nejlépe psanou kontinuální dokumentací. Ještě lepší než nějaká prostě jakoby Wikina. Protože pokud vlastně jakoby revize píšeme dost dobře schopně, tak my i zpětně se podíváme vlastně, jaký jsme měli důvod k nějaký změně. A hlavně ostatní se dovědí vlastně i jaká byla vlastně časová historie vývoje toho testu a proč tam došlo třeba k nějakým změnám. Jo. A když ukládáme něco do Gitu, tak to musíme popsat. Takže zpravidla Git je nejaktuálnější dokumentace těch testů, toho testovacího projektu, testovacího frameworku. Zatímco kdo si jako vzpomene na to něco aktualizovat na Confluence. Máme jako třeba i takový borce, kteří jsou rádi, prostě jakoby, že jsou rádi, takže jejich hlavní práce prostě spočívá v tom, že jsou rádi, když můžou prostě jako na Confluence aktualizovat seznam aktuálních test caseů a kde se zrovna jako ty automatizované test casey používají. Já si myslím, že to je zbytečný, ale takhle to někdy funguje. Takže hlavně pro tu samostatnou práci je to strašně jakoby důležitý a pomáhá to vlastně v organizaci a pak vlastně pro spolupráci s tím kolegou. Kolega může vycházet z nějaký historie, kterou jsme my vlastně jako udělali a může se vytvořit vlastní větev a na tom prostě jakoby pokračovat a až to bude mi hotový, tak mi to může přidat třeba na code review, já zkouknu prostě, jestli to dává smysl po stránce toho kódu a pak jestli to dává smysl i po stránce toho, jestli ten test není duplicitní, jestli tam nejsou věci, které by šly udělat lépe, nebo naopak já se z toho můžu i něco ponaučit. Takže je tam dost silná vazba na spolupráci. Tomáš má otázku? Otázka. Jak poznáš, že ten test je duplicitní? Znamená to, že jakoby víš o těch testech, že jsi je psal, nebo je tam v podstatě nějaký check jako duplicity toho kódu, prostě třeba, že tu funkci pojmenuješ stejně? Hele, tak ze začátku, jo. To, že prostě poznám, že ten test je duplicitní, nebo že já dělám třeba stejnou věc, tak poznám z toho, že třeba chodím na stand-upy a vím, co ten kolega bude psát a spolupracujeme spolu už nějakou dobu, znám tu základnu těch testů, takže když by tam napsal nějaký page object, který by byl třeba zdánlivě neduplicitní, ale ten originální by šel upravit, aby šel použít i v tom druhém testu, tak to už by byla třeba za mě duplicita.
A druhá věc, co se týká vlastně těch automatizovaných nástrojů, který se do Gitu, který si načnul, tak Git má nějaký věci, respektive automatizovaný mechanismy, říká se jim hooky, a jeden z těch nástrojů, nebo respektive těch hooků, by byl třeba nějaký precommit, kam lze umístit nějaký lintery. To znamená, jakoby, vytvoříš třeba kus testu, a než uděláš commit, tak ono to zkontroluje, jestli máš ty věci dobře odsazený, jestli tam jsou prostě komentáře a spoustu věcí. Prostě to, co si v týmu dohodnete, a pokud to splněný není, tak to tomu testerovi ani nepovolí prostě udělat prostě jako commit. Jo, ale kontrolovat to, jestli jako stejný test case, název test caseu, druhý název test caseu, jestli to není duplicitní, je to běž, šlo by to, ale já jsem to ještě nikdy nevěděl takhle jako v praxi, až to konec stejně. OK, pak ještě jedna otázka, když v podstatě se kouknu na obrázek, kde žlutě máš master, to tam máš v podstatě issue a animated menu, znamená, že když to issue opravíš, tak v podstatě ho budeš mergeovat do toho masteru, no? To stejný ten animated menu, anebo v podstatě, že jako by z čeho pak budeš teoreticky vytvářet to release větev. Jo, sorry, hele, to už jsi několikátek, to mi na tenhle obrázek upozornil. Já jsem to někde před 5 lety stáhnul z internetu a prostě chybí mi tady trošičku ještě jakoby jedna větev. A ten issue 1, kdyby to byl nějaký hotfix, jo, tak klidně zase zpátky do masteru a to animated menu, jestli je to prostě feature branch, to jakoby asi to bude feature branch a úplně by to nemuselo vycházet z masteru. Záleží zase nepoužití. Jo, některý týmy používají jenom master a že komitujou přímo do masteru, aniž by se vytvářely feature branche, to znamená špatně. Jsou pak týmy, který si na masteru vytvářejí svoje feature branche a pak to mergují do masteru. Jako není to úplně jako ideální, ale dobře, dalo by se s tím žít. A pak je vlastně jako je ten nejpoužívanější způsob, že z masteru vychází z develop a ten develop je hlavní vývojová větev. Nemělo by v tom být nic špatně, ale a když už jsme spokojení s nějakým milestonem, nějakým vývojem v tom developu, tak to hodíme na master. A master třeba znamená, že věci, co jsou v masteru, už se pak používají a honí se to třeba přes Jenkins. Já mám třeba smoky, perf smoky, které se mi spouštějí v Dockeru, to si pak nakreslíme, proto jsem připojoval ještě ten iPad. A já vyvíjím právě na tom developu, na developu si vždycky udělám feature branch a tam ten test nějakým způsobem upravuju. A vždycky už od raného stádia vývoje toho testu já to dávám na smouky. Ať se to okamžitě začne točit, začne to rotovat, ať mi to hází prostě první prostě jako chybičky. To znamená, že já tu danou věc cherrypicknu, záleží, co je to za repo, buď to zmerčuju do toho masteru, nebo to cherrypicknu. A to, co je na masteru, si automaticky stahuje běžící kontejner v Dockeru a okamžitě ten test začne točit. Takže záleží. OK. Tak. Tohle byl ten takový lepší obrázek. A takový standardní workflow používání Gitu, když se podíváme vlastně, jakoby, když jakoby nový tester přijdeme ke Gitu s testovacím frameworkem. Nejčastěji to vypadá tak, že když se naklonujeme v repo, máme tam automaticky větev master. Pak si ukážeme ukázky, jakoby, jo? Takže jakoby ten, kdo fakt nikdy nepracoval s Gitem, anebo používá jenom GUIčko na Git, tak aby nebyl úplně ztracený, tak na konci budou i ukázky. Takže dostaneme z pravidla vždycky větev master. To je jakoby důvod, proč já vlastně jakoby v těch dokrizovaných smoukách používám master branch, nebo proč to dávám na toho masteru, protože při tom naklonování já automaticky dostanu tu větev master. Jo. Mohl bych se samozřejmě před spuštěním toho smouku v tom bashovém skriptu říct, hele, čekním je prostě na tu develop větev, ale je to už pro mě jako zbytečný. Takže máme master, z masteru vychází ten develop, vidíme vlastně nějakou časovou, potažmo, nějakou časovou osu, kde ty tečky jsou jakoby dál, takže master je vždycky jakoby nejstarší a ten develop by byl vždycky jakoby ten nejnovější. A na té develop větvi si vytváříme feature branche, to znamená feature branch by mohla být prostě vytvoř nějaký nový test nebo uprav nějaký nový test, to znamená tester maká na těch modrých kuličkách. A jakmile má prostě ten test hotový, prošlo to code review, to si pak ten mechanismus taky ukážem, respektive pull requestem, tak se to může zmeržovat do toho developu a ten develop prostě takhle roste. Jo? Takže kolem developu se točí ty testeři a vytváří si ty feature branche a vždycky, že mají tu práci hotovou, tak to zase do toho developu vrátí zpátky.
Zatímco ten master, ten se může používat nebo používá na hotfixy, to znamená, zjistili jsme, že dokonce i do toho masteru se nám dostalo něco, co je špatně, tak ten prostě jakoby fixlem, aktualizujeme si master a pak, se, aby se nám ten hotfix projevil i v tom developu, tak si aktualizujeme jakoby i ten develop. Záleží jakoby dost na použití a na schopnostech v tom týmu, protože samozřejmě čím víc jakoby používáme větve, tím více nám může stát, že narazíme na nějaké konflikty a pak, když jsou prostě jakoby, když s tím Gitem jakoby lidi začínají a třeba pracují jenom s GUIčkem Gitu, tak pak úplně jako třeba netušejí, co mají prostě jako rychle udělat nebo jak aby něco neudělali špatně, tak se třeba jako stává, že ty větve mají třeba i trvanlivost 2 měsíce, protože se třeba bojí, že to prostě jak to vyskazí, když to dávají do toho developu. Takový asi běžný obrázek. Yes. Jak Git pracuje? Git vytváří snímky, nikoli v rozdíly. Jo, rozdíl proti tomu SVNC byl ještě takový, že vlastně SVNko vytvářel rozdílový soubor. To znamená, když se udělá revize na souboru A a změnil se v tom nějaký řádek, takže ono to vytvořilo vlastně jakoby soubor se seznamem rozdílů, co se oproti tomu souboru vlastně stalo. A zatímco ten Git vytváří kompletní jakoby snapshoty. To znamená, ta práce je pak výrazně rychlejší. Téměř každá operace je lokální, to už jsem povídal. Git pracuje důsledně. Každá revize má unikátní hash, pomocí kterého toho hashe jsme schopni rozpoznat nebo přímo poukázat anebo vyhledat jakoukoliv revizi na jakýkoliv větvi, prostě i pár let dozadu. Dokonce, když si s kolegy předáváme prostě jakoby informaci, kde co na jaký větvi je, když třeba kolega přijde z dovolený a chce se ujistit, že ta aktuální prostě moje feature branch je aktuální, že se s ním může třeba vycházet, tak mi pošle jakoby jen ten hash, ale je to vlastně aktuální, mám na tom pracovat a já mu napíšu jako jo, nebo mu pošlu jiný hash. A k těm hashům se ještě dostaneme. A Git většinou jim přidává data. Jo, o tom jsem mluvil úplně na začátku. 3 stavy. Základní kámen Gitu. Já to ukazuju na obchodňáku. První stav. Co to máš? Obchodňák se mi líbí. Jo. První stav, vlastně jakoby, když si představíme ty produkty v tom obchodňáku, tak si je představíme tak, že to máme vlastně jako náš pracovní adresář z testy a v nějakým testu uděláme změnu, v nějakým tu změnu neuděláme, jeden třeba úplně smažeme, jo. Takže si v tom uděláme takovýhle prostě jako magles. A teďka jsme s nějakým stavem spokojeni, třeba chceme upravit jeden test, a mezi tím se rozkopem ještě další 2, protože něco prostě mezi tím zkoušíme. Takže máme oblast vlastně jako nepřipravených změn. Je to prostě maglice toho, co jsme si vlastně tou klávesnicí v tom Gitu, v tom workspace, v tom adresáři s těmi testy udělali. Pokud chceme vytvořit revizi s něčím, co opravdu chceme, aby se do ty revize dostalo, tak si vezmeme takovýhle košík a vyzubeme si, co chceme, aby se do ty revize dostalo. To znamená oblast připravených změn. A do toho košíku můžeme hodit jak nový soubory, změněný soubory, nebo jenom části souboru. Jo, takže si takhle prostě připravujeme to, co bude v té revizi. Vytvoříme revizi a počkej, tady mám přesto vaše minimál, vaše náhledy. To teďka nezmenším. A revize obsahuje vlastně to, co jsme měli v tom košíku. A to znamená soubory, a co v nich bylo změněno, jaký byly smazány, jaký byly přidány. Obsahuje to informaci i o názvu ty revize, kterou musíme uvést. Obsahuje to i název autora vlastně, kdo vytvořil revizi, kdo ji třeba pušnul. Obsahuje to datum i čas. Obsahuje to i datum i čas, kdy ta revize byla vytvořena. To znamená, pracovní adresář obsahuje vlastně jakoby všechno, co vlastně si v těch testech uděláme a neuděláme. Oblast připravených změn obsahuje pouze výběr toho, co si chceme komitnout. A do repozitáře tím komitem dostáváme vlastně jen to, co máme v tom košíku a z toho nám vyleze nějaký pak commit, který nám zase ukazuje, co vlastně komitnul. Je to jasný, Tome? Je mi to jasný. Přemýšlím jenom na tom Keras Rodizio. Ale chápu to. V podstatě jediný třeba otázka za mě, jak jsi říkal, že v podstatě teda si dokážu porovnat tu předcházející a tu současnou verzi.
Dejme tomu, že mám tam nějaký folder, dejme tomu, prostě teďka, když vezmu tamhle, mám Nutellu a chtěl bych vidět prostě, jak Nutella, jak se Nutella měnila třeba za posledních 10 verzí. No, jak se Nutella měnila za posledních 10 verzí, ale u tebe doma? No jasně. No jasně. A mým pracovním adresáři, dejme tomu. Takže jakoby to si můžeš prostě prohlížet, buď si to vyhledáš, pokud jsi uživatel Linuxu nebo Unixu, tak si vyhledáš prostě všechny revize, které obsahují prostě klíčové slovo třeba Nutella, anebo máš nástroje třeba typu Blame, který ti ukáže, že na tomhle souboru, který se jmenuje Nutella, tak byla provedena změna na jakým řádku, kým a kdy. No, ty nástroje tam jsou poměrně detailní. To budu ukazovat taky. No a můžeš je tam nějak jakoby porovnávat tu předchozí verzi a tu, jako abys viděl, že? Protože jedna věc je, jakoby, jak ty říkáš, že Git vlastně dělá ty snapshoty. Jo. A, tak jakoby vzít si prostě snapshot 1, snapshot 2 a kouknout se prostě, co přesně jakoby za ten kód tam bylo. Že? Protože jedna věc je, jako jak říkáš, na řádku prostě bylo přidáno to a to a druhá věc je, že si to porovnáš vlastně ten folder versus folder. No jasně. Obrazíš. Protože tak ta commit vlastně, když se podíváš přes našou vlastně historii toho týdaný revize, tak tam vlastně vidíš, že ten soubor byl změněný a co na něm bylo změněného. Dostaneš na takzvaný div, jo? Že to prostě jako dostaneš porovnání toho souboru. Pak máš ještě ten blame, který ti ukáže vlastně celý ten soubor a který řádek byl kým vlastně jakoby naposled změněný. Máš ještě jako další příkazy, že si můžeš porovnat prostě jakoby stav toho souboru z dneška a oproti, nevím, 30 dnům prostě jakoby naspátek. Ale to už jsou, jakoby zabíháme do toho, do ladění třeba a do opravy třeba chyb a podobně. A spíš bych se, kdyby to čmárá, no. Spíš bych se kouknul, Takže revize, nákupní lístek, obsahuje teda tu hash, historii, pak obsahuje právě parenta, to znamená předchozí revizi, oproti ní to vždycky jako porovnávám, vidím tam vlastně jako ten rozdíl. Zároveň tam vidím rozdíl v těch změnách. A nebo tam třeba i vidím to, že soubor přibyl, nebo odbyl, zmazaný. A dokonce třeba i na Linuxových mašinách, pokud se změní práva na tom souboru, tak to Git bere jako změnu. Což se úplně jako neprojeví těm dalším uživatelům, ale bere to jako změnu. Tak tam vidíme autora a vidíme tam datum a vidíme tam samozřejmě snímky těch změněných, nových, a nebo seznam vlastně jako smazaných souborů. Jako poctivý tester, který je jediný a odmutovaný, tak tam máš lítek místo lístek. Kde mám lítek? Nákupní lítek. Jo, vidíš to. Taky bol, tam je evidentně 5 let, jo. Jo, a takhle prostě vypadá nákupní historie a nákupní historie, takhle vypadá vlastně historie těch gitů, kdy vidíme vlastně jednotlivý revize, jak šly za sebou. Pravidla při vytváření revizí. Každou revizi je nutné pojmenovat. Jak jsem říkal, tak Git nám slouží jako nejlépe psaná kontinuální dokumentace a jak si ji vlastně pojmenujeme, tak tomu budeme třeba i za 2 měsíce, anebo někdo prostě rozumět. Dodržovat formát commit message v rámci úmluví týmu. Je dobrý si vlastně v týmu zvolit nějaký Git commit policy a to dodržovat. To znamená, že do commit message se píšou takovýhle věci a někdo strašně chce, aby tam byl na začátku název ticketu v Jira, což je prostě podle mě nesmysl, když pracuješ offline, k čemu ti je, když ta revize se jmenuje RND123. Když se chceš pak podívat do Jiry, co to znamená RND123, tak znamená přihlásit se na VPNku a pak se otevřít vlastně tu Jiru. Prostě jakoby je strašně pomalý. Klidně ty názvy těch tiketů, protože se jedná o nějaký task, nebo jestli se jedná o nějakou user storku, tak jakoby dávat třeba jako dodatkovou informaci na commit, na konec commit subjectu, nebo do body to commit message, na to se ještě podíváme, ale jakoby úplně jakoby bych jakoby název toho tiketu nedával jako hlavní tu informaci, protože ta právě jakoby, možná to vypadá, že to je hlavní, ale když se na to někdo podívá historicky, do historie toho Gitu, tak už nikdo nebude vědět, co to znamenalo prostě RND123. Zároveň vlastně máme nějaký ten formát,
To znamená, že první řádek je zkrácená verze toho, co chceme říct, to, co jsme udělali v jedné větě, aby to bylo naprosto jasný. Odleva je ta informace nejdůležitější, když jdeme doprava vlastně jakoby na tom řádku, tak je vlastně nejméně důležitá. Na začátku se zpravidla začíná tím, pokud byl změněn nějaký soubor, tak přímo název toho souboru, anebo prostě název toho kontextu, ve kterém pracujeme. Pracujeme třeba na performance testech, pracujeme třeba na integračních testech pro cache-loany, to znamená prostě cache-loan, integration test, přidáno, tohle, blablabla. Jo, určitě ne, RND, blablabla. Jednoduché, pak se nám v tom děsně jako jednoduše hledá v historii. První řádek by měl v jedné větě obsáhnout důvod commit message, pak by měl existovat prázdný řádek a další řádky už v té commit message popisují detailně obsah a důvod vytvoření revize. To, proč je tam prázdný řádek, vychází historicky z toho, že já jsem mohl vlastně jeden commit jako page poslat e-mailem a ten první řádek se automaticky dával do e-mailu jako subject, prostě jakoby co píšu. A v body přišel vlastně ten patch, který já jsem si mohl zaintegrovat do Gitu. Zároveň s tímhle s tím formátem počítají i nástroje, jako je prostě GitHub, jako je Bitbucket, a že takhle nějakým způsobem prostě to používáme. Další řádky popisuje dost detailněji a obsah a důvod vytvoření revize. Typicky třeba, když máme nějaký nefunkcionální test, tak jsme na nějaký schůzce, kde nás požádali, aby jsme ten test něco na něm změnili a my na první řádek zase. Dobře, kontext, čeho se to týká, že došlo ke změně tady v tom testu, odřádkuju si to a pak už napíšu třeba, nevím, skopíruju tam třeba Slack komunikaci, jo, jaký byly vlastně jakoby potřeby toho, aby se ten test změnil a že tam třeba došlo ke změně nefunkcionálních requirementů. Když se na to prostě podívá někdo historicky, nebo třeba i já za 2 měsíce, abych věděl, proč jsem tam ty hodnoty v tom testu prostě jako změnil. Dá se to napsat na Confluence, ale nemá to mezi Gitem prostě žádnou vazbu a dobře, udělal jsem 13.5. změnu tady v tom testu, tak se podívám na Confluence, jestli to tam náhodou někdo změnil, proč ta změna byla uvedená, nebo podívám se na autora, dobře, byl to tyho, nevím, Tomáš Přibyl, tak se ho zeptám a pokud prostě není po víkendu vykalený, tak si možná vzpomene, proč zrovna tu změnu prostě tam udělal tak dále. Jako jenom po víkendu. Takže jakoby opravdu jakoby ty git commit message využívat naplno, co to jde a co nejvíc smysluplně. Měl jsem takový prostě jako strašný případy, kdy prostě testeři pojmenovávali revize jako Ačko, protože jako ten git defaultně neumožní vytvořit tu revizi, aniž by se ta revize pojmenovala. Lze to obejít, ale prostě on to nevěděl, tak prostě dával Ačko, tak bylo 5 revizí pojmenovaných jako Ačko. Nebo jsem měl zase kolegu, který prostě pracoval na testu a protože se vrátil po měsíci k tomu testu a bylo potřeba ten test upravit a hodně upravit, tak ta commit message se jmenovala novější test na ten samý vlastně, na tu stejnou testovanou oblast. Novější test. OK. Za mě třeba jakoby mě zaujalo, že říkáš, jako, že ten Jira task tam jakoby je blbost. Druhá věc, jakoby zažil jsem, že prostě třeba jakoby to user story mapping jako takový, nebo test case mapping v podstatě, že ho někdo jakoby pokrývá, že tam má v podstatě jakoby ty jíry hotový. Jo? Jakoby dejme tomu příklad, děláš release a víš, že prostě v rámci toho releaseu budeš nasazovat tady těchhle 10 RFCček. No. A ty si jako kdyby pojmenuješ ty RFCčka nebo ty Jira tasky jako kdyby že do toho gitového repozitory. Mm-hmm. A tím pádem jakoby někdo udělá nějaký rychlej check, hele, všechny prostě tady tyhle tásky jsou v Gitu, tak prostě pokud jsou testy past, teoreticky, tak jakoby by ta verze měla fungovat. Jo, hele, já jsem jako neřekl, jako nechtěl říct to, že to je jakoby totální nesmysl. Já jsem to spíš bral jakoby z toho důvodu, z toho pohledu, že uvádět to jako na prvním místě je dobrý, jakoby asi jakoby pro někoho to možná má nějakou váhu, ale když si opravdu představíš to, když s tím Gitem aktivně pracuješ a třeba pomáháš ho opravovat, jo, nebo děláte na tom s třemi kolegy a potřebujete vědět prostě, jakoby, že jste makali na cache-loanech, tak si vzpomeneš na cache-loan, než na run 1, 2, 3, takovýhle jakoby taky, jo, se v těch commit messagech normálně třeba i používají. Pokud máš workflow spjatý třeba s GitHubem, to už jsi issue, to issue se třeba zavře, a ty vlastně pošleš nějaký opravný pull request
a do té commit message uvedeš třeba číslo toho issue nebo pull requestu, tak ten pull request se i sám zavře. Jo. Ale to je zase jako v případě, kdy se používá GitHub a ten tým je prostě svobodný a tak. Ale přišel opravdu jako tester, jakože fakt jako by tam bych chtěl to fakt jako Jira task, ale jen kvůli tomu prostě jakože on má takhle jakoby v rámci toho agile týmu ty úkoly tak nasekaný, tak aby to historicky věděl. Ale to bude vědět jenom on a člověku to moc nepomůže prostě. Jako, jo. Takže jakoby pokud to opravdu dává v rámci automatizace nějaký smysl, určitě to tam jako uvíc, proč jakoby ne, ale nedával bych to hnedka na první místo, jako tu nejdůležitější informaci, protože čteme zleva doprava. OK. Tak. Jdeme dál. Jo. Git commit policy, o tom jsem vlastně jako povídal, že si můžeme pro takzvaný přispěvatele, ten, kdo vlastně přispívá do toho repozitáře, tak je přispěvatel, hlavně pro nový testery, vytvořit i nějakou stránku na Confluence, kde bude jasně napsány nějaký git commit policy, to znamená, jak vytváříme revize, že máme nějakou větev develop, že každou novou práci a začínáme na feature branchi, jak se ta feature branch jmenuje, jakou má maximální vlastně životnost, že pull request musí trvat maximálně 24 hodin, co do té commit message všechno patří, pak tam můžou být takové warningy komunitní, jako dvakrát měř, jednou řeš, jo, že ve feature branchi můžeme mít třeba i nefunkční věci, nebo si tam můžeme forsovat, to znamená přepisovat revize, ale že na developu nebo na masteru se nic takového dělat prostě nesmí. A takový prostě jakoby to, takový návštěvní řád Gitu. To je určitě dát se dobrý dát se do kupy. Jo, dotržovat jmenné konvence, že si můžeš pak z Gitu třeba stáhnout nějaký linter, dát si ho jako pre-commit hook a před spuštěním toho commitu, takže ti to udělá prostě nějakou automatickou statickou analýzu. Takový návštěvní řád. Super, větve. Git by nebyl bez Gitu, kdyby neumožňoval právě vytváření větví a tím pádem hodně silnou podporu nelineárního vývoje. Větve používáme jak pro oddělení nějakého něčeho důležitého s méně důležitým. Typicky můžeme mít větev, kde máme nějaký konfigurák, který se točí třeba přes Travis a ukazuje nám, může to být třeba, nebo ne méně důležitý, ale může to být větev třeba release, což může být mezi třeba masterem a developem a cokoliv prostě projde na releaseu pomocí nějakého automatického checku, třeba automatický build na Travisu, tak může do masteru. Pak máme vlastně spolupráci s těmi kolegy, nebo můžeme mít nějakou logiku, že jak jsem říkal, že třeba věci, co já dávám do masteru, jdou automaticky na smoky. A větve nám hlavně jako slouží k tomu nejčastěji, aby jsme mohli spolupracovat s těmi kolegy. Testery. Takže, jak jsem říkal, když se naklonujete repo, tak je tam vždycky větev master a stahujeme si ještě větev develop a na developu vždycky pracujeme a z developu se vytváříme tématické větve. Může to být třeba ta větev se může jmenovat pánek, pomlčka, nevím, třeba RND 1, 2, 3, je to prostě moje větev, každý ví prostě, jakoby, že pánek prostě v tom týmu prostě jako jsem já, nebo Tomáš se tam vytvoří větev přibyl, pomlčka, end-to-end, test, cokoliv a já prostě budu vědět po dvou dnech, že tam Tomášovi ta větev hně, ale moc si v ní může dělat prostě jako cokoliv. A až bude prostě jako s tou větví spokojený, tak ji zase zamergeuje do developu. To už jsem ukazoval. Tak, co je to větev? Větev je vlastně nějaká šňůra perel, která kam vlastně navlíkáme jednotlivý ty revize. I když vlastně nemáme v Gitu žádný větve na první pohled, tak první větví je vlastně vždycky ten master. Jasně. A my můžeme mít kromě toho masteru ještě další větev, můžeme jich mít mraky, která se jmenuje develop. Větve se můžou jmenovat jakkoliv, jo. Není to prostě jako daný, když se master bude jmenovat cokoliv, třeba nemaster, tak to prostě bude furt ten git fungovat. Jenom prostě jakoby nástroje a lidi jsou zvyklí na to, že hlavní ta větev je master a hlavní vývojová je vždycky nejčastější ten develop. Tak, my máme pak vlastně na větvích nějaký ukazatele, protože jak máme ty perle na tom třeba masteru, tak pomocí těch ukazatelů, které jsme tam teďka zobrazili, tak říkáme vlastně, kde na té větvi aktuálně stojíme.
protože já se na tom masteru můžu posunout o 3 perly, o tři revize zpátky a tím pádem se mi všechny soubory změní tak, jak byly o 3 revize zpátky. A to je zase opět důležitý vlastně pro ten git, aby jsme mu řekli, co nám má vlastně v rámci třeba jedné větve zobrazovat za historii. Je to důležitý i pro ty nástroje, protože vlastně já, když si v rámci toho automatizovaného testu naklonu ten repozitář, tak já se pak čeknu na jinou revizi a tam přehodím ten head. To znamená, že mi ten git ukazuje tam, kam jsem se vlastně kam jsem se přesunul. Head je ukazatel. Když jsme se zase přepli na ten develop, tak zase přesuneme head na ten develop a tím pádem říkáme gitu a dalším nástrojům, že jsme se přepli na tu jinou větev z masteru na ten develop. Jak vznikají větve? Takže vytváříme jednotlivé revize. Máme revizi master, už doběhne animace, jasně. A z masteru jsme vytvořili, na masteru jsme vytvořili další větev, která se jmenuje develop. Na tom developu ovšem může vzniknout, nebo zpravidla vznikne, nebo respektive vždycky vzniká nějaká větev třeba, která se jmenuje user stories. A tak to nejčastěji vypadá vlastně jako vývoj v rámci těch automatizovaných testů, ale i vlastně jako během klasického vývoje, kdy máme vždycky nějaký master vývojovou větev develop a pak máme jednotlivý user stories a to už jsou ty větve jednotlivých lidí. My ovšem můžeme pokračovat s tím, že si na developu vytvoříme klidně další větev. Klasicky pracují dva lidi, dva testeři na větvi develop, nebo to můžu klidně být i já sám, jenom prostě podle toho zeleného puntíku je vidět, že jsem se aktuálně přepl na US2, nebo respektive, že na ní pracuju. To samé na masteru můžu vytvořit další větev, třeba nějaký hotfix, jo, a takhle různě se můžu prostě i mezi těmi větvemi pak přepínat a různě ještě dále větvit. A kdykoliv se můžu vrátit na jakýkoliv ten puntík zpátky, přepnout se na něj, nebo dokonce ten jeden puntík vzít a skopírovat ho ještě do jiný větve, takže je to dost mocný. Revize tvoří větve. Revize jsou poskládané v jedné linii za sebou, takže máme commit A, commit B, commit C a každá ta revize má nějakého svého parenta, která odkazuje na předchozí revizi. To je jeden z důvodů, proč, když už jsme třeba na tom masteru nebo na tom developu, proč bychom tam už neměli měnit historii, je taková, že ten parent, respektive ten commit i ten parent, znamená vlastně, že to je nějaký hash. Commit je znamená nějaký hash, respektive to Dčko je hash a to Cčko je taky hash. A když my nějakým způsobem interaktivně upravíme historii, tak ten hash se vygeneruje nový. To znamená, že my bychom už pak ztratili reference s tím předchozím, s tou předchozí revizí. Nedej bože, kdybychom to prostě pušli do třeba do toho developu, tak všem se automaticky ztratí ty reference. Pak chceme vlastně jakoby ty větve slučovat. Jsme na developu, vytvoříme user storku 1, respektive feature branch 1 a tam prostě na to makáme. A develop necháme žít svým vlastním životem, protože jsme třeba v týmu 4, takže jsem na developu, aktualizuju si develop, vytvořím si prostě US1 třeba, nebo pánek US1, to je jedno, a na tom si pracuju. Mám hotovo, jsem s tím spokojený, prošlo to code review a teď já to chci dostat zpátky na develop. Chci to dostat na develop z toho důvodu, protože ten develop je braný prostě jako hlavní vývojová větev a chci to pak zálohovat na ten server a přístupnit to i ostatním. Takže jediný vlastně, co udělám, tak já vlastně jako sloučím to US1 větev s tím developem jednoduchým způsobem. Je ten develop prostě přesunu na tu samou revizi, jako je US1. A tím pádem vlastně jsem jednoduše zmeržoval dvě větve dohromady. A respektive nejde vlastně jako o tom, že bychom jakoby zmeržovali dvě větve dohromady, ale jen se přesunuje nějaký textový ukazatel develop na stejnou revizi, jako byla na větvi US1. A to je, tomu se říká fast forward, prostě kupředu vpřed, ten develop jsme vykopli na tu samou revizi US1. A složitější, jo, to se ještě k tomu, to znamená, že na developu jsme měli revize ABC, a na Cčku jsme vytvořili novou branch a vytvořili jsme US1 a na tom US1 jsme vytvořili Dčko a Ečko a meržováním dohromady jsme akorát ten develop přesunuli na tu samou pozici na US1 a máme vlastně zmeržováno. Po meržování zpravidla můžeme tu svoji větev, nebo ne zpravidla,
pomeržování tu větev svoji můžeme smazat, stejně tak i na tom vzdáleném serveru. Sloučení větví, třícestné sloučení. Takže máme develop, US1, jak už jsme viděli, US1 se vytvořila na developu, pokročila dál o dvě revize, jenomže přijde kolega, že chce taky něco dělat, tak si na developu vytvoří vlastní větev, nebo já se třeba switchnu zpátky na develop a na tom prostě něco upravuju, protože třeba přijde někdo, že chce nějaký prostě hotfix, nebo mi napadne nějaká úprava, to je jedno, prostě se ta věc se změnila v tom developu. A tím pádem já nemůžu ten develop jednoduše přesunout na to Ečko, protože bych přišel o Fko a Gčko. Takže já je potřebuji nějakým způsobem teďka ty větve spojit. Udělám to tak, že vytvořím další revizi, která bude mít dva rodiče. Bude mít rodiče Gčko a Ečko. A tím pádem jsem vlastně jednoduše spojil dvě větve dohromady a zase to US1 můžu smazat. Konflikty při slučování nastávají tak, když se ve dvou větvích, který chceme spojit, vytvoří změny ve stejném souboru na stejném místě. Pak vlastně jako git neví, co má vlastně jako sloučit, to může potřebovat člověk, takže git to označí, že tam je nějaký konflikt a pojď to vyřešit. Já ten konflikt vyřeším a řeší se to tak, že se daná věc, kterou nechceme finálně, aby v té revizi byla, tak ji prostě jakoby umažu ručně a pak dám gitu vlastně příkaz, nebo řeknu mu, že ten konflikt byl vyřešený a pokračuju v tom meržování dohromady. Jo, takhle vypadá nějaký, takhle to vypadá, když vlastně git zařve při tom meržování. A tady máme zase ten ukazatel head, to znamená, že já jsem byl na tom developu a měním něco v souboru index.html a zároveň z té druhé větve mi přišlo změna taky v index.html úplně na té stejné na tom stejném řádku souboru, to znamená, a to, co je nad těma rovnítkama, je tam, kde jsem, to, co je pod těma rovnítkama, je to, co mi přišlo, a já se můžu rozhodnout, co z toho vlastně chci zanechat. Takže já to tady můžu nějak promazat tak, jak chci, aby to dávalo smysl, a pak řeknu gitu, ale je to hotovo, můžeme pokračovat dál v meržování. Konflikty musíme vyřešit sami a poté říct gitu, že konflikt je vyřešený a že může pokračovat ve slučování. Jasně. A pár pravidel při slučování. Mohu smazat větev, ze které jsem přijímul změny, do jiné větve. A pokud mám nějakou svoji větev a tu zmeržuju, tak tu svoji větev samozřejmě smažu. Týmový koeficient. Když větev nepotřebujeme, nemusíme ji hnedka smazat, nikomu nevadí. A občas takhle, když přijdu do nové firmy a přijdu k nějakému repozitáři gitovýmu, tak než se vlastně jako s klukama naučíme ten git používat, tak se řekneme jenom takové pravidlo, že ten git prostě vymažem, respektive vytvoříme novou revizi a v té revizi vymažeme všechno, co není prostě potřeba a začneme oznova. Ale ty staré větve tam necháme, kdyby náhodou bylo něco potřeba. A když si uvědomíme, třeba nastavíme si do GTDčka měsíc a když si po měsíci uvědomíme, že jsme z těch větví nic už nepotřebovali po celou tu dobu, tak ty větve prostě smažeme. Čím má větev kratší životnost, tím bude lépe sloučit. A když pracujeme třeba na jedné větvi a kolega pracuje na druhé větvi, a když takhle se pracuje poměrně dost dlouho, třeba celý týden, protože tam je nějaký problém a řeší se to poměrně dost dlouhou dobu, tak narůstá, zvyšuje se procento, že ten merge nepůjde úplně tak jednoduše udělat, když tam nastanou nějaký konfliktní změny. A nebo už si nebudeme jistí tím, že to, co jsme neupravovali, ale přitom máme vlastně jako v té naší větvi, takže ještě vůbec jakoby funkční. Takže by bylo dobré prostě tu větev co nejdřív prostě zase zpátky zmeržovat. Udělat code review a zmeržovat zase zpátky. Je jedno, jak se větve jmenují, ale jsme zvyklí na master a develop. O tom jsem hovořil. Tome, máš tomu nějaké otázky? Než začneme s originem. Nemám. Pojďme asi do živa. Hele, čau, je tady Tomáš. Čau, Tome. Čau, slyšíme se. Čau. Ale pověz nám, jaký máš ty zkušenosti s gitem. Jo, já si tady dělám potichu poznámky. Já jenom jednu nebo dvě věci. Hodně názvu celé větví a komitu, ty jsi říkal, že tam to nezáleží moc, nebo že to není potřeba. Ale zase naopak, já jsem měl zkušenost, že třeba v týčeře dost často
když to bylo na začátku toho komitu, tak Jira to rovnou nabízela jako přímo pod review, bylo to nějaký fish eye a rovnou ty programátoři přímo z Jiry viděli ty změny za sebou, všem, co k tomu potřebovali. A Jira trošku usnadňovala práci, ale museli dodržovat název té větve, název toho komitu. To je jedna věc. A potom třeba i ty větve dost často se pojmenovávaly trošku jinak. Například měly nějaký prefixy. Třeba bylo hotfix, slash nebo lomítko a třeba teďka AP123 název tiketu v Jiře. Nebo se podobně taky dělali sprint. To je něco, jak máš ten develop větev, tak podobně byly sprintové větve, které fungovaly 14 dní, pak se zamaržovaly do zpátky do masteru, dělala se nová sprintová a jela se další sprint. Takže to jsou taky taková věc. A druhá ještě, ohledně meržování, já jsem si nevšiml, ty jsi tam zmiňoval merge tool, nebo nezmiňoval? Jak? Merge tool. Ne. Třeba melt programek, když jsou ty merge trošku komplikovaný, může to pomoct. Je to taky grafický, máš tam tři sloupečky, vlevo původní, vpravo to, co jsi dělal ty, a uprostředka skládáš to, jak to bude vypadat na konci. Jo. A problémy, tak fakt to super. Ale jinak já využívám většinou jenom to textový editoru. Jo. Já na to meržování, respektive třeba vytváření těch revizí, anebo to meržování dělám v command line. Jo, já taky nejradši, ale jenom ta možnost tam je a dost často už jsem ji využil. Jo. Ohledně ty Jiry. Já to řeknu znovu. Já jsem neříkal jakoby právě jako, že je to strašně špatně. Nebo že by to lidstvo nemělo používat. Já jsem to myslel vlastně jakoby tak, že když je to záleží prostě jakoby na tom týmu, jak se samozřejmě nastaví. Pokud jsou všichni prostě v pohodě s tím, že to bude prostě jako takhle na začátku, bude ten Jira ticket, ať to tak jakoby klidně je. Vycházím jakoby z toho, že my můžeme prostě přijít k repozitáři, který je stažený vlastně jako z GitHubu, a ne každý má třeba tu Jiru úplně jako k dispozici. A že to může být, když vlastně jako používáme na jedné straně Git, který je strašně jako mocný jako offlineový nástroj, tak aby nás to zase jako jiný nástroje nesvazovali k tomu, že musíme vlastně jako by být připojení k internetu a k VPNC kvůli tomu, že ten tak commit message je pojmenována jenom jako, nebo ta stěžení hodnota je jenom vlastně jako by ten ticket, z čehož se vlastně jako pak nic jako nedozvíme. Ne, jasný, s tím já souhlasím, vlastně já jsem vždycky dělal název ticketu a potom hned pod tom nějaký název, popis, dejme tomu v jedné větě. Hodně záleží na té domluvě a navíc, když už jsem potřeboval Gitu, tak jsem stejně musel mít VPN, protože pak už to bylo pro mě asi jedno. No. A tak ono záleží, jo. Já třeba pracuju hodně samostatně, že třeba, nevím, máme nějaký sprint a dělám na nějaký infrastruktuře ohledně třeba testů. Takže jakoby 3-4 dny jsem tam víceméně sám, ale jakoby každý den jako v zálohu. Takže ten Git hodně potřebuju prostě jakoby ráno, abych se stáhl novinky a pak vlastně od polko, nebo když končím s prací, přesouvám se, tak to jakoby aktualizuju. No, ok, ale je to prostě jako na každém, no, jak říkáš. Jenom prostě taková moje jakoby zkušenost toho, že když vlastně u nás v týmu jakoby chtěli, aby prostě jako tam byl ten hlavní jako Jira ticket, byť to nebylo nijak provázaný. Jenomže tester to takhle měl prostě pojmenovaný. Že prostě, když se pak podíváme do té historie, je to o tom, že to třeba ani nikomu nevysvětlíš, pokud nemá jakoby zkušenosti s tím, ty revize třeba, ten celý git jakoby spravovat a opravovat jednotlivý revize. Jo. Podívat se prostě jako zpátky. A když pak narazím prostě jako na ty revize, které se jmenujou, ať to jsou Ačka, nebo ať to je novější test plán, nebo ať to je RND 1, 2, 3, tak mi to prostě historicky fakt prostě vůbec nic neřekne. A jo, super, určitě takhle. Takže to má všechno, jo, za tebe? Ano. A to máš přibylu taky. Tak. Vzdálený pozitář. Takže doteďka jsme pracovali u sebe na kompu lokálně, takže lokálně můžeme si vytvářet různé revize, pokud pracujeme na nějakým POCčku a chceme vyzkoušet různé verze. Ale pak, když jsme v rámci spolupráce s někým, tak chceme ty věci zálohovat nebo předávat i jiným kolegům. A k tomu používáme vzdálený repozitáře, který může být buď nějaký server, nebo to může být prostě počítač. Jo, vidíte, MacBook. Buď to může být počítač kolegy, a nebo to může být nějaká cloudovka typu GitHub, Bitbucket, cokoliv. Vzdálený repozitář se defaultně jmenuje vždycky Origin, ale nemusí tomu být vždycky pravda. Na to se podíváme jako za chvilku. Takže
když my máme vlastně svoji práci nějakým způsobem hotovou a chceme si ji zálohovat, tak ji takzvaně pušneme do toho vzdáleného repozitáře. Naopak, když se chceme tu práci aktualizovat u sebe, co je vlastně jako my novýho, tak používáme vlastně jakoby příkaz, který se jmenuje pool. Nejčastěji, co se používá v testingu, je git clone, když testeři přijdou k projektu, pak git commit, vytvoření revize, git checkout, přepnout se na jinou větev, git push, git pull. To je prostě jakoby asi nejčastější. Takže je to jen pár takovýchhle příkazů. Takže lokálně máme u sebe vlastně jakoby větev, která se jmenuje master, develop, cokoliv, nebo třeba přibyl, pomlčka, feature branch. A remotely, když je ta větev jako vzdálená, tak se jmenuje vždycky jakoby origin. A ten origin nám určuje vlastně jakoby název toho serveru. Takže by to bylo origin lomeno master, origin lomeno přibyl, pomlčka, feature, cokoliv. Takže si pamatujeme, že vždycky, když vidíme někde v gitu origin, tak to znamená, že to je vlastně jako ta revize, že je právě na tom serveru. Vzdáleným. Pár pravidel s originem. Na origin zálohujeme každý den svoji práci. Já to třeba dělám několikrát denně, pokud prostě o tom fakt jakoby nechci přijít, protože v rámci třeba jako rychlosti mám několik prostě terminálů otevřených a asi by se mohlo jednoduše stát, že protože já třeba promazávám logy v rámci perf testu, takže bych si mohl takhle něco smazat prostě i v tom gitu, ale tak to se dá vrátit. A před odesláním své práce na Origin prvně se stáhneme z Origin změny, vyřešíme případné konflikty a svou práci odešleme. Když vlastně jako kolega tester pracuje taky na developu a on tam pushne na ten Origin něco dřív a teďka bychom tam chtěli pushnout něco my, tak nám to git zakáže. Protože dojde zase k nějakým jakoby slučováním a vzhledem k tomu, že prostě jako git není machine learning ani umělá inteligence, tak on nám prvně řekne, prvně si to stáhni od toho kolegy z toho Originu. Zmeržuj to a pak to teprve pušni ty. Nikdy neupravujeme žádnou revizi, která by již byla odeslána na server. Jak jsem hovořil o tom, že každá revize má svůj hash a když uděláme jakoukoliv operaci, třeba git commit amend, to znamená změnit poslední revizi nebo nějaký rebase interaktivní, tak nám prostě vždycky byť se u ty revize nic nezmění, ať je to třeba název nebo obsahově, tak nám ten git udělá vždycky novou revizi. A tady bychom pak jakoby pušnuli, tak všem, který mají stáhnutou poslední verzi té větve, třeba developu, tak rozbijeme tu referenci. Origin develop, takže z originu stahuju k sobě lokálně, z origin developu do developu, takzvaný pull, a pak odesílám, dělám takzvaný push. A nikdy neforsuju vlastně to, co nikdy vlastně nepřipisuju historii na originu. Takže, nějaký pojmy, revize, commit, parent, index, stage. A oblast připravených změn, to je vlastně jakoby ten nákupní košík, kam jsme si připravili jednotlivé úpravy, nový soubory, smazané soubory, části souborů k vytvoření revize. Working copy, oblast nepřipravených změn, to je ten náš prostě bordýle, který si vytvoříme. Klon na klonování repozitáře, větve v Gitu, znamená rozdělení nějaký práce do jiného virtuálního adresáře, kdy si pracujeme a pak to zmeržujeme s hlavním adresářem, s hlavní větví. Merge commit, při meržování, třeba hlavně tomu přícesným meržováním nebo při řešení konfliktu, tak píšeme merge commit, který může prostě jako mít nějakou informaci o tom, co se slučovalo z jaký větve, jaký tam byly řešení, nebo že došlo k nějakému konfliktu, jak se to vyřešilo. Head je nějaký ukazatel toho, kde v tom stojíme, kde vlastně na tom gitu a v té historii stojíme, říkáme vlastně v gitu, co vlastně chci zobrazovat. Pass forward je nejjednodušší metoda sloučení, a to znamená, že vycházím z větve třeba develop, vytvořím si tam vlastní větev. Na developu se zatím nic neděje. To znamená, že když chci ten svůj větev zmeržovat s developem, tak stačí, abych ten develop akorát přesunul na poslední revizi svý větve a tím to mám jednoduše zmeržovaný. Třícestné sloučení se děje, je to složitý způsob. Meržování děje se to, pokud slučujeme dvě větve, které mají rozdílnou historii. A když se tam nestane nějaká, když v těch dvou větvích není úprava ve stejných souborech na stejném místě, tak k tomu konfliktu nedojde.
a merch dopadne úplně na pohodu. Push je odesílání dat na server, pool, stahování. Origin je zpravidla název vzdáleného serveru. Nemusí tomu být tak vždycky, já vám ukážu, že třeba v rámci jednoho repozitáře mám připojený víc originů a tím pádem já můžu práci zálohovat jak do svého repozitáře, tak třeba i do jiného repozitáře. A checkout, přepínám se, hlavní checkout je vlastně přepínám se do na jinou větev. Ha, konečná. Tak, máme hodinku za sebou. Chtěl jsi to stihnout za hodinku. Chtěl jsem to stihnout za hodinku, já to mám vždycky tak strašně jakoby ukecaný. Hele, co je teďka vidět vůbec? Teďka je vidět celá prezentace toho keynote. No, takže nevidíte repozitář. Takže já dám stop share. Super. Ale Kajoš je tady. Nazdar, Kajoš. Kajoš uspává, určitě. Ale jdeme na nějaký example. Neuspává. Už neuspává, pozdraní. Neuspává. Dřevěná narkoza zabrala. Tak určitě. Já se tady dám sdílet stream. Tak, hejter, to by mělo být tohle okýnko. Takže byste měli vidět nějaký můj terminál. Budem pracovat hlavně, nebo respektive jenom v příkazový řádce. Omadleně. To z toho důvodu, že když se vlastně jako naučíme těch pár příkazů, který nám víceméně po celý zbytek života vystačí, když v tom neděláme nějaké vysloveně bordo, tak ani nepotřebujeme znát to, jak se ten git opravuje, jak se v tom dělají prostě interaktivní replace, ale prostě, když to používáme správně, tak nám stačí příkazy. Tak za prvé, na ty příkazové řádce jsme extrémně rychlí, než na nějakým vizuálním klikátku. To je jedna věc. Druhá věc, když potřebujeme od někoho pomoct, to znamená, jak tohle mám vlastně jako zmeržovat, nebo jaký byl příkaz na zmeržování, napíšeme to kolegovi na Slack, tak ten kolega nám nepošle obrázek naší idea editoru, kde se má na co kliknout, ale pošle nám třeba nějaký příkaz. To samé, když jdeme do třeba na Stack Overflow a chceme se na něco zeptat, jak se třeba v rámci Fedory instaluje prostě třeba, nevím, Git a něco se v tom dělá, tak nám spousta lidí ochotně napoví, ale prostě nám zase zpátky pošlou prostě příkazy. Nepošlou nám nic vizuálního. To je druhá věc. Třetí věc je, že jsem se setkal s vizuálními nástroji, který prostě stáhnout změny neznamenaly vždycky to samý. Jo. Jenom nástroj nebo zpravidla drtivé většině nástrojů stáhnout změny znamená opravdu nějaký git fetch, git pull, ale u někoho v jiném nástroji to třeba může být jenom git fetch. A pak může být někdo trošičku rozčarovaný, jak to, že se mu vlastně třeba nic nestáhlo. Jo. Nebo to může být automaticky prostě třeba právě třeba ten git pull a může se mu probít merge, aniž by to prostě jako by chtěl. Protože věděl, že git fetch jenom fáne změny, ale nic se mu nejde. To znamená, nejlíp je prostě jakoby učit se vždycky v té příkazové řádce. Je to prostě pár prostě příkazů. A tou poslední věcí, jak jsem říkal, testeři dneska plnějí daleko důležitější roli, nebo dělat daleko složitější věci, než kdy dřív. A to je pracovat třeba s Dockerem, pracovat s Kubernetes, pracovat s OpenShiftem. Všechny tyhle věci jsou samozřejmě uložené v Gitu, v repozitory. A když pracujeme pak s Dockerem, tak si můžeme do toho Dockeru stahovat nějaký změny, nějaký test plán. Tak opět zase pomocí toho kitu, nebo když se nastavujeme v Jenkinsu nějakou pipelineu, je to opravdu jenom vždycky o těch kitových příkazech, ne o nějakým klikátku. To znamená, jako tím klikátkem, vizuálním klikátkem si tak nějak maximálně asi ulehčím život, jen u sebe na local hostu, ale pak, když se dostanu k nějakým gitovým příkazům, tak někdo po mě bude chtít něco prostě udělat, nebo rozbiju si git, tak pak budu asi jako dobře nahranej. Proto vždycky doporučuju to, nepoužívejte kujíčka, nepoužívejte klikátka, ale dělejte to v terminálu, je to prostě jakoby děsně rychlý. A mám jakoby pozitivní zkušenost s tím, mám třeba kolegu, který se mnou dělá perf testy, je to prostě videoták. Hej lidi, máte tam něco s mikrofonem? Kajoš. Kajoš ho má zaplý. Tak já jsem ho mutnul.
Yes. Já když dám tady stop share, já tady mám připravený Windowsy. A Tomáš přibyl, taky jsem mutnul chlapa jednou. Dám share. Teď jako žádný mutování. Jsem si byl rozsvítit. Ne, to si mluvit nebudeš. Ale dobře, no tak jo. Takže já tady nasdílím Windowsy a kolega, vlastně perftester, je prostě jakoby Windowsák. Jo, já ty Windowsy mám kouslí. Já je musím otočit. Já je otočím. To nebyla připravená scénka, jo. Ne, ono to bylo, jako že jsem přicházel z jiný Wi-Fi na jinou Wi-Fi, tak prostě se neudržovalo. Já je mám virtualizovaný a neudržovalo se spojeníčko. Tak, teďka by to mělo být jakoby live, jo. A ten kolega, co je Windowsák a pracuje na Perfect, tak prostě jakoby pracuje nějakým způsobem takhle s Gitem a pomaličku mu prostě jakoby ukazuju věci, jako je třeba Git stash, že jo. Pak mu ukazuju prostě jako věci, jak se dá prostě interaktivně upravovat historie. A je to prostě jako Windowsák a nikdy to takhle v tom klikátku v příkazových řádce nepoužíval, ale jako dneska, potom, co spolu už to vlastně půl roku spolupracujeme, tak je to jakoby děsně rád, ale je to o tom, že on prostě jakoby chtěl, že prostě není línej, ty klikátka prostě nepoužívá, protože ví, že tam je prostě jako děsně omezený. Takže já se zpátky vrátím do toho svého terminálu a share, tak, teďka bych měl být v tom terminálu. Takže, přišel jsem k nějakému projektu a ten jsem si naklonoval, jo, git clone. A takovýmhle příkazem git clone a název toho repozitáře a název toho serveru a toho repozitáře si vlastně naklonuju repozitář. A jsem v něm, to znamená, jsem v repozitáři livestream a jsem defaultně na větvi master. Co udělám jako první? Já se tam prostě trošičku rozhlídnu. Pro Windowsový uživatele existuje něco jako je gitk, což je distribuovaný, což je vlastně jako GUIčko na náhled do historie a je distribuovaný vlastně cross operační systémy. Takže já se můžu vlastně podívat po jednotlivých revizích, co tam kdo udělal. A když se to prostě jako podíváme na to detailně, tak vidíme, že jsme na tom masteru, úplně nahoře. Master je zelený, to znamená, že jsem na něj přeplej, je tam ten head a je u toho vlastně další tag remote origin. To znamená, že mi to říká, že ta samá revize je i na tom vzdáleném serveru. Jenom suvka, jestli ukazuješ nějaký kujíčko, tak nevidíme. Tak co teď? Great. Takže jo, zapíná se to tím příkazem gitk, jak na Linuxu, Unixu, tak i na Windowsech. Přímo po nainstalování gitu. A vidím vlastně, jakoby tady master je zelený a zase origin master, to znamená, že tahle revize je na, že jak lokálně, tak i vzdáleně na tom repozitáři jsem přeplej na tuhle revizi. Pak tady vidím vlastně autora, kdy byla změna provedena a pak tady vidím vlastně jako celý ten obsah té revize. To znamená, vidím tady autora, kde je committer, vidím tady předchozí revizi, vlastně jako to parenta, větev a vidím vlastně, jaký soubory, k jakým došlo vlastně k změnám, respektive tady vidím tu commit message a zároveň tady vidím, co se stalo. To znamená zeleně ++, vidím vlastně, co bylo přidáno, kdyby tady bylo minus červený, tak co bylo vlastně jako z té revize odebráno. A já se takhle můžu podívat do historie a jdu po jednotlivých revizích zpátky a až jsem došel na úplně jakoby začátek, kdy a tady nikde, jasně, tady mám parenta a ta první revize samozřejmě parenta žádnýho nemá, protože je úplně první. Takže tohle je jediný gitka, jako doporučuji používat na to, na zorientování toho, jak to v tom gitu vlastně jakoby vypadá, protože chci mít nějaký ucelený přehled. Někdo používá SourceTree třeba a jiný gujíčka, OK. Ale tohle je prostě jakoby bez další instalace a je to cross-platformní dostupný hnedka v rámci toho gitu. Já se teďka svičnu zpátky do terminálu. Ti z vás, co mají Maca, tak zase poradím věc, která se jmenuje Tig.
A je to naprosto luxusní správce, respektive prohlížeč historie Gitu přímo v command line. Když se podíváme, co tady vlastně vidíme. Vidíme tady, že jsem na větvi master, origin master, to znamená, že stejná revize je na tom originu a že je tam zároveň i head, stejně jako lokálně. A vidíme tady pak nějaký revize projekt HTTP 2, že tam byl přidaný, že tam byl aktualizovaný nějaký test, performance test JS, že tam byly přidaný nový nefunkcionální requirementy. A vidíme tady vlastně další revizi, to znamená, že na tom projektu, v tomhle souboru, byly, že byl vlastně přidaný podle nějakého tiketu RD 1.24.5, ale jakoby já osobně dodržuju toho, že dobře, jaký to je kontext, pokud šlo o jeden soubor nebo o nějakou množinu, třeba nevím, sadu nějakých page objectů, tak uvedu prostě jako název nějaký sady page objectů, až po pro mě tu nejméně důležitou informaci, jakýho tiketu se to týká. To je takový moje, to, moje formát, tak on to používám. Smoke.js, samostatný soubor, prostě byl přidaný, nepatří ani k žádnému projektu, k ničemu. A pak tady mám Origin 2, což je druhý Origin na tom samém gitovském repozitáři. To teďka není pro teďka důležitý. A pak tady mám třeba test case 1 revizi, že byla přidaná, test case 1 soubor, že byl přidaný. Co tady pak můžu dělat dál? Pak se můžu přepnout do... Pak se můžu přepnout do vytváření revizí, do toho se pak podíváme, anebo se můžu podívat do právě třeba na ten cache loan a podívám se na blame a vidím vlastně, kolik hodin kdo, jenom já v ten momentu, ten soubor vlastně upravoval a kdy. Podíváme se na tenhle, je to furt ten samý člověk, zase blame. Jedna revize, druhá revize. Tak, jak vlastně s tím začnu? Podívám se, jaký máme větve. Mám větev master, takže si založím větev git checkout minus b develop. Založil jsem si vlastně novou větev. A nebo se můžu switchnout zpátky git checkout master. Tu větev develop zase můžu smazat. Git checkout. Branch z the develop. Smazal jsem ji proto, protože ukázal jsem prvně git checkout minus b develop, to znamená vytvoř mi tu větev a zrovna mě na ní přepni. A nebo v gitu si může člověk vytvořit i zkratky. To znamená git checkout minus b develop. A pak se pomocí dalších zkratek, které jsou vlastně custom pro každýho, můžu přepínat git checkout master, anebo zase develop, ale vždycky tady vidím, prostě jak jsem přepnutý. Jsem na developu a mám začít nějaký, vlastně vytvářet nějaký test, nebo upravovat, co tady máme za testy. Máme tady web performance test, super. Takže já si vytvořím git checkout minus b, pánek, nevím, HTTP 2, cokoliv. XYZ, tak mi se rychle napadá. Vytvořil jsem si vlastní feature branch, ve který si můžu dělat naprosto cokoliv, co chci. Upravím teda ten soubor s tím testem, web performance test. A přidám tam, že se má ten test opravovat, otvírat na jiný adrese. XYZ, XYA, to je. Prostě jsem v tom testu vytvořil změnu. Tohle to není žádný regulární test, tohle to je jen pseudojazyk pro ukázku v rámci jakoby školení. Hledejte v tom jen žádnou věru, jsou to prostě řádky pro nějakou demonstraci. Upravil jsem ten soubor s tím testem a podívám se, další nepoužívanější příkaz je git status. Ten používám nejčastěji, protože se podívám, v jakém stavu ten repozitář je. Git mi řekl, že soubor, který sledoval ve performance test, že k něm došlo k nějaký změně. A že můžu udělat git add a ten soubor přesunout do oblasti připravených změn, nebo git checkout minus minus, to znamená ty změny, které jsem v tom udělal, že mi to úplně zahodí. Takže já si dám git add web performance test, dám si zase git status, abych se podíval, co se stalo, a ten mi řekl,
připraveno pro commit. Buď můžu přidat další, a respektive, jo, počkej, sorry, já jsem tady. Tady, připraveno pro commit. Takže já jsem v oblasti připravených změn a buď můžu dát git reset, head a název toho souboru, což mi to zase vrátí zpátky do toho, do té oblasti nepřipravených změn, anebo už můžu províst ten daný commit. Takže já jdu na commit. Git commit takto, anebo git commit a můžu napsat inline commit message. Ale já pro jednoduchost udělám prostě git commit. A teda on mi a říká mi, že projekt, HTTP 2, cokoliv, a došlo ke změně na web performance test, update, open, URI, a tady můžu mít třeba nějaký ten ticket, render, zase 1, 2, 3. Jo, prostě jako že na projektu HTTP 2 performance a v rámci web performance testu došlo ke změně na příkazu open URI. A teďka tady napíšu, byli jsme na schůzce, kde vlastně vznikly nějaký nový nefunkcionální requirementy, takže se do toho testu prostě museli přidat, nebo se ten performance, web performance test bude spouštět i na jiném testovacím prostředí. Jo. Tyvo, někdo mi zasvůl. Jsem slyšet? Jo. A prostě jakoby do ty commit message, já prostě uvedu... Do ty commit message, prostě já uvedu, co, pokud možno, co nejvíc informací, prostě jako co jde. Já třeba dělám to, že když upravujem e-mail na základě vlastně požadavku projekt test manažera, po dohodě s projekt manažerem, tak prostě jako ten změna třeba, nevím, počet virtuálních uživatelů, tak to prostě skopíru do té commit message. Jo? Nebo když se s někým řešíme třeba nějaký problém na F5, nebo v rámci třeba Selenia, že je potřeba prostě pořešit to jinak, to znamená, dojde ke změně konfigurace a teďka to znamená verzuju, tak to prostě jako komunikaci z toho Slacku prostě skopíruju sem, protože jakoby v tom Slacku to už nikdo si nebude nikdy pamatovat, ani kdyby se zapsal do Confluence, tak už ani nikdo nebude vědět, že to vlastně někde v té Confluence je napsaný. Ale když se udělám git blame a půjdu po těch historii, kdo to kdy měnil a proč, tak narazím na tuhle tu commit message, kterou mám plnou vlastně těch informací a vůbec nemusím se bát, že je to tak prostě obrovský, že je tady spousta textu. Naopak, prostě jak jsem říkal, git je nejlépe psaná kontinuální vlastně jako dokumentace, která může být. Takže jsem si vytvořil nějakou revizi, podívám se na git status a mám prázdno, podívám se na git k, co mi ukazuje, a vy to zase neuvidíte, takže já vás opět přepnu. Zapnul jsem se git k a vidíte, že vlastně mi tady vznikla na větvi pánek HTTP2 XYZ nějaká nová revize, která obsahuje přesně tyhle texty strašně důležitý, který jsem sem zálohoval a odůvodnil to, proč jsem tu revizi udělal. Dám stop share, vrátím se zpátky, dám. Vidíte teďka můj terminál? Ano. A protože mi tady vlastně svítí vaše avatary, tak já to častokrát prvním. Takže, pak si můžu udělat třeba, vytvořím si nový soubor. Web Performance Test 2.js. Jo. A v tom udělám vlastně nějakou změnu. A udělám to vlastně první řádek, nějaká změna. Dám se git edit, podívám se na git status. Důležitá věc je, že git mi řekne, že web performance test 2 a prostě jako nesleduje. Jo? To znamená, jako nebere, ať se v tom stanou jakýkoliv změny, když je to nový soubor, tak on to prostě neřeší. Jenom nám tady vypíše, hele, je tady nějaký soubor, který není sledovaný. To znamená, já dám git edit a chci, aby ten soubor byl sledovaný. Git status. Tak, teďka mi řekne, hele, dobře, je novej, new file, teď můžeš zase dát git commit, ale pro jednoduchost toho, co chci ukázat, dám prostě nový test, zase ho upravím, upravil jsem ten samý soubor, zase musím dát git edit, vpt, git commit, novější
nějaké změny. Změny. Jo. Otevřu ten samý test. Ne. Tady něco umažu. Jo. Dám se zase git editor. Git commit. Čištění. Čištění. Když se podíváme teďka do té historie, tak tady prostě vidíme prostě naprostou tragédii. V formě prostě jako právě jako toho logu, ty historie. Je prostě revize, čištění, nové změny, nový test. A kdyby tady bylo prostě na začátku RND 1, 2, 3, že nám to prostě zabohá. Nikdy nic neřekne. Proto je prostě jako dobrý věnovat ty commit messages vlastně jako tomu subjectu a i tomu body dostatečnou prostě pozornost, protože může se v tom pak vyznat někdo jiný a i nám to pomůže prostě pak historicky. A tohle z toho, co tady jsou na ty první tři řádce, tak to není nic jako vymyšleného, tohle se děje dnes a dnes. Tak, takže tak. A já jsem na... A protože tohle je strašný balans a já to chci dát zpátky. A to chci prostě smazat. Ale to jsou jakoby... To není jako důležitý, zpravidla to dělat nebudete. Tak. O, počkej, ne, ale bych to mám mít tohle. Ne. Jo, takže prostě teďka interaktivně upravuju historii a já se prostě tu historii upravím jenom tak, že si ty revize, které tam nechci, tak prostě jako smažu. A podívám se vlastně, jak to vypadá teďka a vidíme, že tam je jen ta moje revize, jo, že jsem ten balás prostě odstranil. A mentoroval jsem pár let nazpátek jeden tým a byl tam prostě jakoby tester, který fakt jakoby nevím, co to prostě co dělal, nechtělo se mu, prostě se mu nechtělo. Když jsem odjížděl na dovolenou, tak jsem dal dokupy git commit policy, úplně strašně jednoduchou. Vrátím se z dovolení a on všechno prostě nasral do masteru a všechny revize se pod sebou jmenovaly AA nebo smazáno nebo prostě to. A fakt mi to jakoby úplně neudělalo dobře, takže já jsem vzal všechny tyho revize, vytvořil jsem novou větev, přesunul jsem to do té nové větve a řekl jsem mu prostě, ať to dá dokupy, že teprve to pak dám do masteru. Protože pak akorát tím jako stížil by práci ještě i ostatní, kdyby to tam fakt takhle nezůstalo. Takže, ano? Ne, jenom, že tomu rozumím. Takže já teďka potřebuji prostě jakoby tu svoji větev dostat do developu. Protože mám práci hotovou. Takže git checkout, git, já sem dávám plný příkazy, git checkout, develop, přepnu se do developu a udělám git. Myslím si, že to píše takhle, protože já to plnými názvy nepoužívám už. Jo, stalo se tak. Takže se nám aktualizovaly revize. Udělal se vlastně ten fast forward, protože na developu se nic nového od té doby nestalo. A na develop z té větve plánek http2xyz přibyl prostě soubor s těmihle změnami. Když se zase podíváme do gitk, já vás přepnu. Žádnou paniku, jen vás najdu. Stop share. Když se podíváme na gitk, jo, tak prostě jako vidíte, jak vypadá teďka ta historie, že develop je na té samé revizi, jako je ta moje původní větev plánek HTTP 2. Dám stop share, dám šup a jsem zase zpátky v terminálu. A teďka vlastně, když si píšu ty větve, tak už si tu svoji větev prostě můžu smazat. Git branch. Git branch. A už tam prostě bude jenom ten master a jen ten develop. Uh-huh. A teď, když dám v podstatě git, tak už jakoby on nebude ani o tom HTTP 2 jakoby nic mít v historii, nebo tam něco bude? Tak já ti to ukážu. Co myslíš, Tome? No já myslím, že by to tam mělo být, ale zase, že jo, říkal jsi, že smazání to není úplný smazání, tak aby ses dostal, takže čekám, že tam něco bude. A jako jestli tam bude ta větev, kterou jsem smazal, anebo ta historie? No, ta historie, no. Ale uvidíme. Já ti to nazdílím, takže vypadá to takhle, jo, zůstal samozřejmě ten develop a na tom developu ta revize, která byla původně v té mý větvi. Jo, je to jasný? Jo. Stop share. Tak. A teďka uděláme věc, že
Já zase zapnu ten terminál svůj. Git branch. Jasně. Takže já ještě jako ze servisních důvodů git push origin develop. Já ten develop ještě dostanu prostě na origin, aby ho měl i na těch Windowsech. A takže jsi teďka vlastně pod origin vytvořil na tom vzdáleným přístupu jakoby novou branch prostě develop. Takže teď vlastně na originu budeš mít master a develop. Ano. Teďka vlastně byl, na tom originu byl jen ten master, což origin ve skutečnosti je GitHub. Jo, pro mě to je teď jak GitHub. Já když se vlastně na to, pro mě ukážu ten Git zase, někde. Mně se to tady vůbec teďka nezobrazilo, takže já musím dát snovu share. Nešeruješ, to je pravda. Tak, jo, a teďka prostě vidíš, že ten develop už je prostě označený i jakože remote origin develop. To znamená, že větev develop a i ta revize, jak, že je u mě, ale zároveň i na tom originu. To znamená, že kdokoliv má přístup do mýho repozitáře, že si to může v pohodě teďka stáhnout. Zase share. Takže share. Teďka byste měli vidět můj ten. Vidíme. V skutečnosti je prostě ten GitHub a ten branches. A ten branch je vlastně, tohle co si naklonuju, přijdu vlastně přijdu vlastně k tomu repozitáři a tenhle vidím prostě jako develop. Když se podívám na ty revize, tak tady vidím přesně tuhle tu revizi, kterou jsem vytvořil na ty jiné větvy, pak se to zmeržovalo toho developu a pak jsem to pušnul vlastně i ten develop na ten origin. Jo. Přijde nový tester. Klasika stop share. A já se přepnu na Windowsy. Prvně čeknu, že Windowsy fungují. Ne, to je strašně důležitý. Tak. Přepnu se na ty Windowsy, jo? Teďka jsem na těch Windowsech. Přišel tester do práce, zapl si klasickou korporátní cihlu, zapl si vlastně Git Bash a je v Gitu, je v tom prostě projektu, kde spolu spolupracujeme. Takže co on dá? On si prvně zkoukne vlastně co novýho přes noc. Takže Git Fetch. Tak doufám, že to mám právo. Jo, hele, novej develop. Pánek dělal přes noc a já mám tady novou větev. Takže co si uděláte tester? Git checkout, git chat scope, minus byl develop třeba. Tím se vlastně jako vytvoří novou branch a switchne se na develop. A git pull origin develop. Já to rozděluju takhle do těch příkazů, aby to bylo těm testerům jasný. A teďka vlastně, když se podíváme gitk, i na těch Windowsích. Počkej. Git, sorry. Jo. Vidíte to? Ano. Takže jo. Jsou chytřejší. Takže develop je na tom Windowsu, protože na ty Windowsy byla tahle změna, ten develop předaný přes ten origin, to znamená u někoho ve firmě to bude třeba Bitbucket, třeba nejčastěji, tak se mi to dostalo i k tomu kolegovi na ty Windowsy. Jo. Takže tohle je takový naprostý základ. Úplně. Čekaj, já tomu si dám stop share. Takže jednoduchý merge jsem ukazoval a třícestnej jsem neukazoval. Neukazoval, ale já myslím, že hodina je stejně pokročila. Jo, ne, ty chceš už jít spát, já vím. Počkej, já přepnu ještě do toho, do terminálu. Online. Tak. Třícestnej, ten bude hodně rychle, jo. Takže git checkout minus B, plánek XYZ. Zase si vytvořím nějakou svůj feature branch. V ní upravím třeba Smoke.js. Přidám tam test step 5. Git commit, ten udělám inline commit message. Smoke.js updated. Nevím. New smoke test. No a třeba. Jen prostě jako po nás. Nice. Nic to nedělá v skutečnosti. Takže jsem přidal do svý, co to je? Počkej.
Jo, já jsem nedal git add, sorry. Takže jsem dal ten smoke.js, dám git add. A teprve teďka vytvořím tu revizi. Dělám se do historie a vidím tady smoke.js. Přepnu se na develop, git checkout develop. Respektive git checkout develop. Takhle bych to udělal neskráceně. Za ten develop, upravím tady nějaký soubor, třeba cacheload.js a tstep. Neupravuju to třeba tom rovnou tom developu a byla tam nějaká feature branch, která vycházela z toho developu a to jsem zmeržoval do toho developu potom. A teďka vlastně mám na developu nějakou změnu a chci do toho zmeržovat ten svůj pánek XYZ. Jo? Takže teďka podívám se na git status, vidíme, že tady mám změnu na cacheloadu, git add cacheload. Zase inline message, git commit, respektive bylo by to git commit, třeba zase si udělám normální verzi, a změna byla na projektu třeba cacheload, a update, a nevím, next line třeba, zase jsem takhle něco rychlosti, to nevymýšlím, ale při normální práci je dobrý si prostě na tom dát chvilku záležet. A když se podíváme na tu historii, tak vidíme, že poslední práce proběhla na developu, to znamená je dál než pán XYZ, ale zároveň už obě dvě větve nemají vlastně společnou historii. Mají společného parenta, no. No, v podstatě parenta, jo, ale každý se odpočil jinam. Přesně tak. A jak já vlastně tohle můžu zmeržovat? Takže já se přepnu zase na develop, tam už si vlastně jsem, podívám se na git branch. Vidím, že tam mám pánek XYZ. Tak udělám jenom, že git merge mý feature branch do developu. A víme, že vlastně chce to nějakou git commit, zase git merge commit. Zase bylo dobrý si u toho dát nějakou práci, ale v rychlosti prostě vzhledem času tam nic takového dělat nebudu. Jakoby je ten merge commit message je dobrý si prostě nějakým způsobem lépe pojmenovat. A když se podíváme, co se stalo, takže nám tady vznikla právě ta revize, o které jsem mluvil na začátku, která má dva parenty. Respektive já si tu historii můžu prohlídnout takhle, že se vezmu tu revizi a dám se git show. Tak tady to úplně dobře nevidím, takže git k. A přepnu Tomáše, aby viděl, že on rád vidí. Tak jasně. A vidíš, mám tady ty dva parenty. Aha. Jo, takže tam došlo k tomu třícestnímu sloučení a vytvořila se akorát nová revize, která má dva parenty. A vzhledem k tomu, že změny neprobíhaly ve stejném souboru, na stejném místě, tak se nic nestalo. Nedošlo k žádnému konfliktu. Aha. Takže tohle to jsou... Zajímalo by tě ještě něco někoho ohledně toho Gitu? Protože to jsou fakt jen základy, má to školení je zpravidla celodenní. Já myslím, že za mě dobrý. Jako je toho hodně, je super, že je to nahraný a že si to lidi můžou zopáknout podle mě a vyzkoušet. Určitě třeba dobrý je přesně, že jako kdyby je tam ten GitHub, je freečkovej, že stačí si tam prostě vytvořit účet. A v podstatě si to člověk může zkoušet cokoliv, přesně jako ta ukázka, co ukazoval Dan, že tam můžou být jenom texty, je super na to, že vlastně lidi nemusí vymýšlet nějaký složitý věci, co tam dát, ale prostě vytvořit si tam několik folderů, upravovat si to a hrát si s tím. Je dobrý, myslím si, že za mě byl bych rád, kdyby buď tu prezentaci, nebo třeba nějaký ty základní příkazy, který si vlastně procházel, tak ten list nahrál třeba na Patreon, jakoby pro patrony. Jo. Já ještě ukážu poslední věc, protože hodně pracujeme s Dockerem, Kubernetes a s OpenShiftem. A dost často se řeší to, že máme třeba prostě, nevím, Cucumber, Robot Framework, WebDriver.io, prostě jakýkoliv prostě test, testovací framework na end-to-end GUI testy, nebo klidně i na integráky. Tak se řeší to, že je dobrý ten testovací framework mít v Dockeru. A teď se řeší otázka, co s těmi testy, protože ty testy jsou samozřejmě někde v repozitáři. Já dám teďka sdílet s mojí kreslící plochu. A tak, jak to děláme my.
Já nevím, jestli ji mám nastartovanou. Nemám ji nastartovanou, protože teď nevím. Takže vidíme se tam zrcadlení, pásit spánek. Teďka by mi mělo někde vyskočit heslo nějaký. Jo, tady. Moment, 3037. Tak, už prej zrcadlím někde. Protože úplně jako nejsem toho jistý, protože to nikdy nevidím. Jo, to je. A takže já dám sdílet a někde bych měl sdílet tady okýnko iPadu. Jo. Paráda. Jo, jo. Takže je klasika. Máme vlastně nějaký dobrý image, který vlastně jako je v tom testovací framework. Jo. A ten nám běží v nějakém prostředí. Bude to vlastně local, nebo Kube, nebo prostě to, ne Kube, jakoby čistý Docker, jenom Docker image, jako Docker container, takhle. Uh-huh. A nebo už pak jakoby v Kubernetes přímo. Potažmo v OpenShiftu. Jak si tak teď se to seklo, a nevím, jestli se to seklo mě, anebo Danovi. A co vidíš, co nevidíš? Hmm, takže mě. Tome? Už jsem zpátky. Vidíme, jo? Jo, už jsem zpátky. Jo, jsou vlastně jakoby dva přístupy. Jeden je takový, že máme vlastně zvlášť na stejném počítači, máme zvlášť ten testovací framework v Dockeru spuštěný, respektive jako Docker image. A vedle si vlastně dáme git clone a při spuštění toho Docker image jako parametr, jako volume, a to namontujeme do složky, kde máme naklonovaný ty testy. To znamená, při spuštění Docker run my můžeme v parametru uvíct prostě, hele, tady jen se git, v tom jsou testy a jako další parametr bude název toho testu a spoustu milionů dalších parametrů, jako je explicit, implicit weight a takhle. A tohle je jakoby jeden příklad. Jako jedna možnost, jak spustit vlastně jako testy v Dockeru. Testovací framework a testy jsou prostě jakoby vedle. A testovací framework, který je v kontejneru, nemá ani páru o tom, kde jsou testy a vůbec třeba k tím nemá ani přístupy, jo? Protože na klonování z firemního repozitáře potřebujeme samozřejmě nějaké přístupy. Takže tohle je výhoda tady v tom přístupu je taková, že máme testovací framework úplně izolovaný od okolního prostředí, od toho, co máme nainstalovaný na počítači. A zároveň on dostane pomocí toho namontování těch volumes na ten host, tak dostane adresář s těmi testy, ale už neví, odkud je stáhnul, ani k ním nemá žádný prostě přístupy. Toto odpovídá ten můj hostitelský počítač. Jo. Takže tohle je jedna možnost, jak používat ten git společně jakoby s Dockerem. A druhá věc, pokud děláme vlastně nějaký in-house řešení, řeší se nějaká infrastruktura pro automatizované testy, tak my můžeme mít vlastně Docker image, respektive Docker container, který, když spustíme, tak on má bash script, který se vlastně spustí po spuštění toho Docker kontejneru. A v něm je vlastně, v tom přímo bash scriptu, který je v tom kontejneru, je git clone. Samozřejmě musí být v tom kontejneru teda už i nějaký práva, po případě, když jde o Kubernetes, tak nějaký secrety, že jo. Ale prostě ve výsledku se stane to, že ten repozitář se naklonuje do toho běžícího kontejneru. Což je právě jako třeba dobrý v případě používání Kubernetes nebo OpenShiftu, anebo pokud chceme, aby vůbec jakoby tester nemusel řešit, kde vzít nějaký repo. Jo. To znamená, že on pak vlastně jakoby ten Docker spustí vlastně Docker run a jako jeden z parametrů může být prostě jakoby třeba test plán nebo test case, to je jedno, může být prostě A, B, C. A protože je to prostě environment parametr, tak tady může být prostě náš prostě oblíbený toho testovací framework a jako parametr je mu předaný prostě jako ten
test case a ten podle toho už vlastně spustí ten test plán dovnitř. Jo? Mm-hmm. Takže tohle jsou takový dva zajímavé přístupy, jak pracovat s tím Gitem. A přitom teda to klonování třeba do toho repozitáře je trošičku, v tom repozitáři je trošičku složitější to, že my tam musíme vytvořit uživatele, mít nějaký credentialy, musíme tam prostě našerovat právě třeba přes secrety, ten privátní klíč a další věci. Takže je to trošičku složitější cesta na realizaci, ale pak je to jednodušší na používání. Takže, ano, jo. Když potřebujete nějakou customizaci, vložení těch dat toho, co jste tam natáhli z toho Gitu, tak jak se tam vlastně přes to dostáváte, jakoby, kde vy tam musíte vlastně nejdřív do té virtuálky a potom přes nějaký repo browser nebo přes něco třeba do toho Gitu, tak tam lezete přes co? Ale zeptej se mi ještě jednou, vůbec teďka moc nerozumím otázce. Když potřebujete nějakým způsobem něco přidat navíc do toho repozitáře, co máte v tom Dockeru, tak jak do něj vlastně lezete? Protože jestli dobře chápu, tak napřímo přes repo browser to nejde, takže vy musíte mít ještě nějaký repo browser vyloženě jakoby v tom Dockeru, nebo přes co to tam dáváte? Ale ten, pokud jde o to druhé řešení, tak při spuštění toho Docker kontejneru, si automaticky stahuje, si prostě znovu naklonuje ten repozitář, takže si stáhne aktuální verzi. A já ještě se podívám, co tady všechno jakoby sdílím. A tady mám někde otevřený projekt možná. Malý moment. Já se tady prostě přepnu. Jsem na správný větvi. Smart meter generátor, kontroler. Takže já mám nazdílen tohle okno, se pozměním. Není tady nic firmního, není. Tak, nazdílim. Asi je to tohle. Vidíte, kde je? Jo. Jo, tohle to jsou vlastně nějaký performance testy. A to je jedno, jestli je to testovací framework na funkcionální nebo performance testy, ale jde tady o to, že ten kontejner si při spuštění toho kontejneru si prostě první věc, co se udělá, že se prostě naklonuje repo. Jo. A tam, jak jsem mluvil o tom, tak automaticky dostane prostě ten master. Ale já mu tady prostě řeknu, hele, git fetch, jo, čekni se mi na tuhle revizi a na ní už je tam test plán JMX. Odpověděl jsem ti? No, asi ne, protože jako nevidím tam, nebo asi jsem to špatně vysvětlil, ale tobě se vlastně stáhne a naklonuje to repo z nějaký revize, co jsi tam zadal. Ale teďka... Ono se naklonuje celý a pak se až podle té revize přepne na tu konkrétní revizi. Dobře, ale co když uživatel teda tím, když už tam je to repo naklonovaný a natáhlý, co když uživatel potom potřebuje změnit nějakou součást toho repa, nějaký soubor, přehrát nějakou novější verzi, ale ne, aby to dával do masteru, ale vyloženě jakoby pro nějaký lokální test nebo nějakým způsobem něco modifikovat v tom repozitáři. No, nahraješ to prostě do toho Gitu a ten kontejner si otočíš a dáš mu tam prostě tu jinou revizi, kterou chceš, aby moc spustil. No jasně, ale to bys dával do Gitu a měl by to tam všichni, ale co když to ten uživatel potřebuje vyloženě jenom u sebe na lokálu pro nějaký svůj test? No, tak si dáš Docker run u sebe na lokálu. A to se nechápe. Mně jde o to, jak to ten uživatel u vás teda nahraje v tom případě do toho Dockeru, do toho repozitáře, který už vlastně má nějakou enkapsulaci jako tím Dockerem. Jak vlastně přistoupí přímo fyzicky do toho repozitáře v tom Dockeru. Ale uživatel nepřistupuje k repozitáři v Dockeru. Uživatel stále přistupuje k originu. Ne. Takže není možnost nějakým způsobem, teda, když už to je v tom Dockeru, něco změnit přímo v repozitáři a pustit potom teprve ten test, jakože prostě s nějakým změněným prostředím. Hele, hlavně se to dělá pomocí těch environment variables, ať je to prostě v Dockeru, jako Docker run, plain, takhle jako čistě, anebo v Kubernetes, to je jedno. Ale protože kdyby si lezl do toho kontejneru, něco si tam prostě jako měnil, tak prostě přijdeš o tu pointu toho, že to je prostě jakoby bezstavový v uvozovkách zapouzdřený. Ale na druhou stranu, na třetí stranu,
tak já do toho lezu, protože když něco ladím, tak se tam prostě jakoby etečnu do toho kontejneru a na tvrdo si v tom prostě jakoby něco změním a zkouším. Takže to pak někomu přidám. Takže jakoby to jde, ale jako spíš jako jen z takových servisních jakoby důvodů mi napadá. Ty jako tester prostě buď používáš furt repo, když třeba vytvořím si u sebe prostě feature branch, tam udělám tu změnu, spustím si u sebe buď docker run, minus V a nasměruji si to na ten svůj working directory s tím gitem a tím pádem se mi ten test projeví i v tom dockeru spuštěným, jo? A nebo si prostě to hodím přes origin a když udělám docker commit, když udělám docker git commit, tak mám vlastně jako tu commit revizi a když je to na tom originu, tak prostě dá, ať je ten docker spuštěný kdekoliv, třeba i v nějakém cloudu, tak jenom prostě mu tam uvedu jako parametr origin, protože parametr tu revizi, protože vím, že on si to prostě jako stáhne a přepne se na ní. Jo, tak jinak teda, jiný příklad. Pokud ty máš nějaký testy, co dělají zápis do SVN, že tam něco generujou, jak ty se můžeš teda potom připojit po proběhnutí těch testů do toho dockeru, do toho SVN, aby si zkontroloval, jestli ty soubory, co se tam třeba vygenerovaly, jsou správný, jestli mají správný obsah, který ty očekáváš. Tak jakoby se připojit do svého počítače, nemusím z dockeru. No a ten repo browser nebo něco už teda máte jakoby součástí toho docker image. Ještě mi jenom vysvětlit, co myslíš tím repo browser. Třeba Tortoise repo browser, prostě něco, co ti je schopný otevřít vlastně tu repozitory a ukázat ti ty jednotlivé revize, jednotlivé soubory v té adresářové struktuře. Ale Docker container používám prostě na exekuci jakoby testu, ale ne, nepoužívám to jakoby virtuálku na vývoj, přímo takhle. Na vývoj jsem to nemyslel, já myslel spíš právě, když se projedou ty testy, tak když potřebuješ zkontrolovat, když ty testy mají třeba něco vytvářet, tak jestli to, co vytvářeli, opravdu odpovídá tomu zadání nebo tomu, co očekáváš ten výstup. Já ti rozumím. Ale ten kontejner prostě bere jakoby nějaký Linuxový stroj, na kterým jsou namoutovaný nějaký volume a že si to prostě můžeš pak kouknout na tom volumu. Mm-hmm. A jakoby, taky jakoby se tam můžeš jako vlíst a podívat se, tomu prostě jakoby, to je už na designu toho kontejneru. Jo. Ale nikdy jsem to takhle neviděl jakoby používat. Tortoise SVN, to je taky hodně SVN, to je s SVNkem, ne? Jo. Ale existuje i Tortoise Git. Já se to pamatuju právě se SVNkem, že ten Tortoise, když jsme měl Windowsy, tak to dělalo takový ty zelený barvičky na těch souborech. Jo, jo. Jo. No, ale jakoby to, třeba vývoj, jo, vývoj je jakoby s tím dokrem, je to prostě jako o tom, že si namontuju ten adresář, kde mám ty testy lokálně a dám prostě akorát docker run a název vlastně jakoby toho testu a mount, kam se to má namontovat lokálně. Spustí se to a zabije se to. Častější. Ale jako jestli mi to někde něco změnilo, tak dobře, tak mám třeba i to, že se to live loguje do Elastiku, tak se podívám prostě pak do Elastiku, jestli ty logy tam jsou nebo tak. Jo. Jsem nějak odpověděl. Asi jo. Ne, tak třeba tam je u nás, jakoby, když řeknu třeba u nás situaci, jako že my máme bambučko a tam zrovna třeba používáme SVNko, tak tam to, že jo, funguje tak, že v podstatě, že jo, ty si jakoby nejdřív musíš zbuildit a potom nadeployovat, že jo, a po zbuildění vlastně se ti vytvoří foldry, který ty deployuješ, tak to si myslím, že prostě třeba jakoby Lukáš myslí, že vlastně ty pustíš nějaký testy, který vlastně vygenerou nějaký výstupy, nebo třeba, že jo, můžeš mít testy, který generou testovací data, no. Až potom vlastně by to, že jo, nebo v podstatě můžeš mít v dockeru run, který ti vygeneruje ty testy a až potom se ti ty testy spouští, že jo. Tak jakoby jestli tam je nějaký check, ale to bych zase očekával, že to bude asi v tom dockeru jako takovým. To tak to prostě dáš check. Ten check si musíš ale napsat, že jo? No, jasně. Jo, takže jako kdyby si měl nějaký testy, který ti, nebo že jo, nějakou automatizaci, která připravuje nějaký testovací data, tak by to byl jeden kontejner, který by měl namountovaný zase nějakou složku, kam by vyflusnul nějaký ten data provider, CSVčkovej třeba. A druhý kontejner by si ten adresář zase vzal svým CSVčkama a už použil pro ty konkrétní testy. Jo, ale prostě jako ten docker, to je prostě jak Linuxová mašina, co si tam prostě uděláš. Ale já jsem chtěl spíš jako zmínit to, že se nejčastěji řeší právě jakoby, jak ty testy vlastně s tím testovacím frameworkem docker.
tak buď jsou ty testy venku a ten doktor vůbec o těch neví, o tom vůbec, kde to má vzít ty testy, jenom je prostě přidáme, ani nepotřebuje řešit žádný oprávnění. A nebo sofistikovanější záležitost je klonovat to přímo do toho repa. To se nejčastěji používá na tom Kube třeba. Ale přátelé, nějaký otázky? Ale já vím, že to bylo asi jakoby, je to hodně zkrácený. A kdyby někdo potřeboval prostě s tím pomoct vysloveně, tak dejte vědět, udělá se nějaký školeníčko a není problém. Přímo jakoby konkrétně na míru podle použití vlastně jakoby architektury testovací. Máte někdo nějaké otázky? Tome, koště za tebou. Má nějaké otázky, koště za tebou? No more questions. No, to je jako jediný, že mám v podstatě teď jakoby nový prostor, že v podstatě tady kamarád a soudce z baráku v podstatě má tady takovou malou office. Má tady teda jakoby, že uskleněný věci, ale nicméně jsem tady v podstatě teďka schovaný, takže mě nikdo neruší. Mám tady relativně klid a to připojení je o hodně stabilnější. Je lepší, je lepší. Ale trochu to připomíná nějaký pokoj na Strahově. Hele, není to na Strahově, jsou to v podstatě naše společní prostory v baráku, takže to byly jakoby, já nevím, co tohle zrovna měla být za místnost, ale v podstatě on to má pronajatý jakoby od SVčka a po krátký domluvě mě se vždycky pustí a já pak odcházím. Potom s ním. Můžu představit tu domů. Hele, Tome, máme něco na příští protest? Ale příští protest je za týden v úterý, že jo, je to ten conception, nicméně už je plno. Takže jakoby každý, kdo teďka přichází, je ve waitlistu. Já se samozřejmě snažím ty lidi z toho waitlistu dávat na going, protože ta pravděpodobnost toho je, že je zhruba 70% účast. I tak je tam nějaká kapacita lidí, kteří se tam ještě jakoby vejdou. Mm-hmm. A že se na to budeme těšit. Jo, hele, ještě já jsem zapomněl ještě jednu věc a to jako fakt musím ukázat. Poslední, jo, poslední, já vás nebudu zdržovat. Dost často taky jakoby věc. A jsme na nějaký, vidíte livestream a repozitář? Vidíme. Jsem na nějaký větvi, to je jedno. A mám tady, upravím si tady soubor, jaký třeba, smoke. Upravím si soubor, tady si upravím chybu. Takže jsem si opravil soubor smoke, jo, get status. Neměl tam být mezera? To je další chyba, který si nevšiml. A když to, myslím, že má kolem sebe ty kluky všímavý. Tak, takže jsem si udělal nějakou změnu a teďka někdo přivít a třeba když se dělají nějaký testy, kde se dělá nějaký research ještě k tomu, tak to trvá prostě. A takhle prostě ta working directory vypadá poměrně dost dlouho, přes celý den třeba. A někdo přijde, hele, prosím tě, podívej se mi na ten test, co vlastně jako dělá, ale máme ho v jiný větvi, že jo? Třeba, nebo já nevím, nebo potřebujeme hotfix něčeho udělat. Potřebujeme tohle z toho zahodit, nebo uchovat tohle z toho, co máme rozpracováno. Nechceme vytvořit zrovna jakoby revizi, protože ještě to nemáme rozmyšlený, co v té revizi vlastně bude. Tak uděláme jednoduchou věc. Git stash, takzvaně to stashnem. Uděláme se na git status. A vidíme, že ten working directory máme prázdný a můžeme se přepnout na jinou větev a dělat něco jiného. Když si dáme git stash list, tak vidíme, že tady vlastně máme nějaký záznam, že se nám tady něco uložilo. Když pak se chceme vrátit zpátky, tak dáme akorát git stash. Git status. A vidíme, že ten rozpracovaný soubor máme zase zpátky. Tohle jsem potřeboval ukázat, že jsme to kolegovi, se to strašně moc líbilo. Tak věřím, že vám taky. Mně se to líbilo. Tak přátelé, já vám děkuji za pozornost a u dalšího livestreamu. Čau. Ahoj. Čau.